já nejsem doma. Já se nepočítám. Pojď taky. Až tak hodně. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na poslední debatě Respektu a knihovny Václava Havla v této sezóně, jestli tak můžu říct, protože budeme mít přestávku přes léto, takže ale nicméně na podzim jsme zase zpátky. Já se jmenuji Sylvie Lodr, pracuji jako redaktorka Respektu a budu vám s dnešním skvělým večerem, který bude skvělý, provázet a jsem hrozně ráda, že jste přišli v tak hojném počtu, protože jste buď se mohli dívat na fotbal, někteří se tady chtěli panelisté, možná i panelistky dívat, panelistky ne, budeme genderově velmi teda tradiční, panelisté se Jindřiška se chtěla dívat na fotbal, bezvaný. Tak někdo se chtěl dívat na fotbal, někdo chtěl jít třeba na pivo, tak je skvělý, že jste tady a těším se na tu debatu. Dovolte tedy, abych vám představila naše dnešní hosty. Pozvání moje přijal Jindřich Šídlo, novinář a satirik. Dobrý večer. Já jsem si tě dovolila tady takto, takto vymezit. Stand-up komik Nikola Djokić, dobrý večer. Filmová kritička a moje kolegyně z Respektu Jindřiška Bláhová, dobrý večer. A žena mnoha povolání, takže překladatelka, rapérka a komička Adéla L. Řekla jsem to všechno, možná něco jsem pominula. Adéla L. Bell, dobrý večer. Tak a teda téma dnešního tedy té debaty je humor, takže já cítím ten tlak, jakože, že bych měla být jakože vtipná, zejména když tady sedím s lidmi, kteří jsou tady velmi vtipní, asi se o to nebudu pokoušet, nechám to na nich. Nicméně to téma je vlastně jako velmi zajímavý, je vlastně konečně jako široký, ale co mě na něm jako vlastně velmi zajímá, tomu bychom se měli věnovat dnes, jestli humor má nějaké hranice a jestli bychom případně ty hranice měli nějak stanovovat, jestli bychom se měli ohlížet na to, jestli ten humor někoho uráží či zraňuje a pokud ano, tak z jakých okolností a jaký jsou vlastně ty, jaké mantinely prostě pro humor, což zní teda jako šíleně, ale myslím, že se k tomu dostaneme na velmi, velmi konkrétních příkladech. No a já jsem si vlastně říkala, že bychom mohli začít takovou velmi praktickou otázkou, že bychom se zároveň vlastně mohli všichni, že byl jaký sociální experiment, že bychom si tady všichni, jak tady sedíme, mohli otestovat nějaké jako vlastní hranice. Takže vás poprosím na úvod, jestli se vzpomenete na nějaký vtip nebo nějaký výstup stand-up komika, u kterého jste se smáli, ale měli jste tak jako trochu pocit, že jako je to možná trošku, ne problém, ale že to je za hranou nebo na hraně. A abych vám to usnadnila, tak začnu sama. A já bych možná zmínila jednu domácí věc, jednu zahraniční věc. Já jsem si právě při přípravě na tuhle debatu připomněla českou klasiku, čímž je Česká soda. A vzpomněla jsem si na skvělou reklamu na Škodu Henlein, která, nevím, jestli si to pamatujete, ale abych to ocitovala, tak Škoda Henlein je auto, na níž je plyn z výfuku zaveden do kabiny řidiče, což je systém, který se již v praxi osvědčil. Což říká tedy s německým přízvukem postava, jejíž jméno, teď si teda nevybavuju, ale... Steindler. Herec Steindler, tak. Pěkné české jméno. A druhý nějaký vtip je ze zahraničního kontextu a tam ta hrana, nebo tam ten kontext je ještě tedy jaksi kontroverznější, protože jde o komika, který byl jaksi teď významně odsunut z těch scén kvůli skandálu souvisícím teda se sexuálním obtěžováním, jde o Louise C.K. A Louise C.K. v jednom otevíracím monologu pořadu Saturday Night Live v americké televizi měl jednou takový výstup, možná znalci již tuší, o tom, že zneužívání dětí musí být úplně strašně super, protože nezasmál se vůbec nikdo, protože je to činnost, která je v naší společnosti odsuzována více než jakákoliv jako jiná kriminální činnost. Vlastně lidé, kteří se toho dopouštějí, tak jsou napadáni a terorizováni i ve vězení, kde jsou mezi vrahy a dalšími velmi. Takže on z toho vyvodil jediný logický závěr, že to musí mít, že že to musí být tak strašně dobrý, když lidi prostě postupují takto obrovské riziko a jsou tedy ochotní se vystavit takto naprostému odsudku společnosti. A já se teda přiznám, že já jsem se tak jako zasmála, ale měla jsem, tak jsem tak přemýšlela, jestli je vlastně vhodné, abych se smála. Tak, teď to nechám teda na vás, jaký máte, vybavíte si nějaký vtip,
který jste měli pocit, že jste se smáli, ale byl jako za hranou nebo na hraně? Nebo jste se měli výčitky svědomí, že se tomu smějete? Tak já navážu, já jsem ten pocit jednou měl, asi víckrát, ale teďka, jak jsi říkal o těch dětech, já jsem jednou, myslím, že to byl Rick Gervais, který dělal nějaký stand-up v rámci charitativní akce, kde se vybíjaly peníze na nemocné děti. A on tak koukal do toho publika a říkal jednomu děti, počkej, ty podvádíš, ty se tady už bylo loni. A to se, no, asi tak, jo. To jsem se teda zasmál a pak jsem se za sebe jako, ne, já jsem se lék sám sebe, jo, a už se tomu nesměju. A no, ale to byl ten moment. A proč si tomu už nesměješ? No, protože to jako je, protože jsem rodič tří dětí, jo, nebo to je tří dětí prostě, takže to je ten důvod. Jednoduchý. To já nechci říct jenom, že to bude ten zakázaný humor, že jo, to je, člověk zakáže něčemu se smát, že to je, jako vlastně je to vtipný. To je spíš o to podání, nejde o to téma, to téma je hrozný, že jo, ale když... Já jsem se lehl toho tématu, říct, no, to jako, no. Já jsem se lehl, čemu se můžu smát. To vás se lehkám každý den, ty. No, Nikolo, čeho se zleknul naposled? Čemu se zasmál? Říct, že, já chci říct, že ten černý humor, nebo ten kontroverzní humor, to je jak Sovětský svaz, jo, ten nezná hranice, jo, to je úplně... Takže já ho taky jako moc jako beru takhle a když jsi zmínila tu českou sodu, tak tam byl parádní, nebo parádní v úvozovkách vtip o tom Ariec, ten prací prášek, jo, kde... Vlastně který vypere vaše dítě do čista. Vypere dítě, jako malý, jako romský dítě, a ho potopil to Ariece a vyleze úplně blondiák. Jako, to mě jako pobavilo, že to vůbec tehdy mohlo v televizi vzniknout a normálně jako pouštět se. Představte si, že to dneska jako někdo pustil. Jo, ale co pak já jsem měl takový jaký malý problém s jedným úvodním vtipem, co jsem dával, že jsem říkal, že je lepší vyhořet, než se stěhovat. Jan Palach, jo, ale spousta lidí to jako... Nevzalo dobře, jo, ale hold. A u toho jsi měl teda, a když jsi ten vtip říkal, tak u toho jsi teda měl, jako... S tím jsem začal celou show. Ano. Jo, jako... A odešli nějaký lidi, nebo... Ne, ale nějaký reakce to, au. Ale zasmáli se, ale zasmáli se. Jindřiško, ty máš taky ráda Louise C.K. Já mám, takže jsi to vystřílela všechno, já mám prostě ráda Louise C.K. Myslím, že tam je celá spousta materiálu ještě no, u něj. To jsou vtipy, které se nedají jakoby říct, protože jakmile on to řekne, tak je to vtipný, ale já když se budu snažit přetlumočit, tak je to samozřejmě jako přesně. Ano, což jsem já udělala teďka před 10 minutama a nikomu to nepřišlo vtipný, takže není to dobrá cesta. No, já to vím, to zní jako divně, ale já mám Ricky Gervais taky, nedávno jsem si osvěžovala paměť a nebudu to tlumočit, je to vtip, který mě teda nepřekvapí skoro nic, jako já jsem cynik, mě to baví. Mě černý humor jako baví a nemám pocit, že jsou nějaké hranice, ale tohle to bylo, když jsem se tak jako zarazila humor o tom, jak tatínka, jak se tatínek zrušuje u představy, že jeho dcera je zneužívaná, což zní nápadně prostě strašně, ale Ricky Gervais to dokáže podat, takže je to jakoby fantastický, ale je to strašný. A to jsem si řekla jako, tak ne, ale jako nevadilo mi to, nemám, jako přijde mi to téma strašný, ale vlastně jeho delivery je tak geniální, že se tomu dokáže dosmát, ale není to úplně něco, co bych chtěl. To je takový to, jak se až za hodinu nenávidíte. No, až za hodinu se nenávidíte. Kluku se smějete, za hodinu sakra. Ale ono to mělo i docela mluvý, on má takový jako dvojsečný ty vtipy, že pak si člověk uvědomí, že jsou určitý věci, který, o kterých se jakoby nemluví a to, že se o nich mluví, je samozřejmě lepší, než to, že předstíráme, že nejsou, takže u něho je to vždycky taková ta, jakože hraje na ty dvě roviny. Jo? Tam je to vždycky trošičku politický, ne, vždycky se to povede. A ty si, když jsme spolu dneska mluvili v redakci, tak si zmiňovala ještě otevírací vtip, který byl na podobný téma v jednom městečku, který žil nějakým skandálem. To mi vlastně přišlo taky. Ale to bych asi ani neříkala, protože ten komik je proslulý rasista, britský. Charlie Brown, což je byl komik v 70. a 80. letech. A tam byl skandál v Yorkshireu, kde se propukla vlastně nějaká aféra, kde se v tom městě několik případů zneužívání dětí. A on tam měl, on byl známý tím svým jako drsným humorem. A tam on byl fakt jako rasistický, v té době to bylo přijatelné. A přijel do toho městečka a řekl, viděl ten nabitý sál a řekl, to jsem překvapený, že jste tady, já jsem čekal, že budete doma zneužívat svoje děti. A jako všichni to přijali, protože vlastně jednak čekali, že udělá něco takhle strašně jakoby kontroverzního, protože na to si jakoby zaplatili a zároveň to nebyla katarza do jistý míry. Ale je to samozřejmě jako taky, je to ten typ vtipu, který je... To zní jak Prince Philip, tedy. No, záleží, jak
pravdáš. Takže souhlasíte s tím, jako taková velmi vlastně banální závěr, nicméně souhlasíte teda s tím, že vždycky vlastně velmi záleží na tom kontextu, kdo ten vtip říká, jak, jakému publiku. Všechno je o tom kontextu, a hlavně jak si zmiňovali ty zahraniční komiky, tak oni vlastně většinou neříkají jako vtipy, oni říkají témata nebo různý názory, ale vtipně je říkají. To je jako velký rozdíl třeba, co... Jako spíš jde o podání, než o podání, jako kontext. Oni... Jako podání, kontext stejný, ale to podání může být tak různý, že u někoho je to vtipný, u někoho je to teda mega trapný. Nebo krutý, to už je. To je tenká hranice. Máte nějaký téma, nebo prostě typ vtipu, který je pro vás jako kdyby nepřijatelný, když píšete své stand-upy, nebo když píšeš Jindřichu Šťastný pondělí? No, tak nějaký humor se do té politiky jako dává dost blbě, tak to ne, ale já, jako mě vůbec moc nebaví sexuální vtipy. Jako, jak to? Protože mi většinou přijdou uslintavý. Jo, jako aspoň ty, co jsem slyšel, jako nevylučuju, že jsou nějaký dobrý, ale moc si jich nevybavuju. A musím říct, že jsem třeba, co jsem řešil i v poslední době, jako takovou zajímavou věc, takovou jako otázku, to bylo, když jsem zjistil, a ty si v tom hrála roli. Neboj. Když jsem zjistil, jak se parta, který nikdo z nich není, ale bych jim to klidně řekl, parta kluků, který se svýho času zabývali humorem na Facebooku pod názvem Přiznání Hitlera, což je taky teda humor hodně na hraně, nutno říct. Velmi na hraně. Ty jste dal taky? Jo? Tak teď myslím jiný, jo? Teď myslím některý jiný. Tak jak je strašně pobuřovalo jako vtipkování na téma mýtů, jo? A to jsem si říkal, chlapci, tam máte trochu dvojí metr, teda, jo? A jakkoliv teda mě jako vtipkování na téma mýtů mě taky moc nebaví, jo? Ale a pak jsou věci, které jako já nepoužívám, nebo bych nepoužil jednak teda kvůli tomu, že se to jako nehodí formou. A pak jsou věci, já nevtipkuju věci, kterých se bojím jako sám. To znamená, že nevtipkuju o nemocech, jo, o takovýhle věci. Jo, ale to jako čistě proto, že se bojím, že by to jako mohlo někoho dostihnout. Jo, tak, A tak to procento je velký, no. Jaký? Ta nemoc, já třeba si dělám z rakoviny legraci, ale nemyslím si, že proto bych ji pak dostala, ale spíš, že to procento, že ji dostanu, je tak velký, že... No, to je jedno. Myslím, že... Já mám jako jaksi jednu věc, kterou neříká, to jsou děti. To je pro mě jako úplně, protože se mi nemůžu bránit totiž. Jo. Všechno ostatní, každý se může bránit vašim vtipům a názorům, ale děti nemůžou, tak to je pro mě takový jako zakázaný. Já nebo vůbec... Pokud to, kolik jim je teda, že jo? No, dobře, no. Myslím, že to je třeba už 9, jako ne. Od 10 to začíná. Právně jako formovali děti, třeba 15, no 14, no dobře, prostě děti. A z těch obecnějších témat, já nevím, přijde vám třeba OK vtipkovat o holokaustu? No, mě jo, my to děláme často, jak na Facebooku, tak i v těch vystoupeních, no. Je to docela oblíbený téma, no, tam se toho najde strašná spousta. A není to, to je právě na to vtipný, jo, že lidi prostě... To je taková četá dvojka, no. No, to skoro, no. A lidi pak nás koukají, říkají, ty, to je strašný. A já vím, já neříkám, že není, já to tak jako uznávám, že to bylo hrozný, ale hodně lepší, když to někdo se z toho dělá srandu, než to bere vážně, že jo, jako ty, co to berou furt jako nacismus vážně, tak to je problém, no, ne, že když já z toho dělám srandu. A tam asi záleží taky na tom kontextu, a samozřejmě, že jo, že znova jsme zpátky u toho kontextu, to jako jo, že já občas jako říkám takovou... Musí to být vtipný, no, musí jednak... A jinak taky záleží na tom, kdo to říká. Já myslím, že taky. Vtip o holokaustu, když ho bude říkat Tomio Okamura, je prostě velmi jiná situace. To nikdo nechceme. On je jeden z lepších stand-up komiků v Čechách spolu s Jaromírem Soukupem, teda, ale jako nechtěl bych slyšet... Já bych se přemlouval, Jaromír je lepší teda. Ještě tam je Ringo Čech, jo. Ringo je taky dobrý, no. To jsou takový ten opravdu čistý, humorní lidi. No, to je hodně čistý. Ale to si říká ten holokaust, nebo vůbec tohle téma, tak mi přijde, že samotná největší jako zkáza to ty ideologie nacistické, že si to děláme srandu. Oni prostě si nechtěli přežít, že se z toho někdo dělá plnou srandu. No to jo, to jsou ty debaty, které se vedly třeba kolem toho slavného videoklipu, kdy vlastně
jako rodina jednoho, kteří měli ty štěstí, ale ty byli v menšině, to co já vždycky upozorňoval Rudolf Verba, že jako dobrý, že dobrý mluvit do těch, co přežili, ale že většina to nepřežila. A jeden slavný I Will Survive klip, kdy tancujou v Osvětimi. A to jako na to existuje, což je, nebyl humor, to bylo něco vyjádření nějaký jiný emoce, ale tam se jako řešilo, že na jednu stranu jako to vlastně bylo jako vzkaz, my jsme to přežili, vy celý jste si myslel, že nás vylikvidujete, a na druhou stranu, jakože to asi spoustu lidí opravdu ještě raňuje, jo, za ně. Takže já vím, že na tohle téma vtipkoval Woody Allen před více než 20 lety, jo, ve svých filmech, ale to je Woody Allen, jo. U mnoha jiných bych to radši ty pokusy ani nechtěl vidět, no, takže... A hodně jsi se pokoušel, říkám to. No, to je blbý, no, to je... plodný téma, prostě, zahraničí. Když už tak dobře vtipkovat o holokaustu, jinými slovy. To je, co je na tom vlastně jako vtipnýho. No to jako není úplně vtipná kategorie, jako kapitola historie. Ale dá se to vymyslet. Já nevím. Bohužel. Ano. Já mám na tebe, Jindřichu, specificky jednu otázku, která souvisí s tím, že ty seš, tak jak jsem se tě tady dovolila nazvat satirikem. Asi dovolila, ale ty jsi novinář. To si napíšu na Twitter. Ano. Já myslím, že jsi jeden vlastně z mála skutečně jako politických satiriků v Česku, to myslím, se mnou budou souhlasit. To si taky napíšu. A ještě kdybych tam mám jako... pro nějaký znaky. No, to ještě bych tě mohla dát třeba českým Johnem Oliverem. To už vůbec neříkej. To už bylo ale přehnaný, tak to tam jako se nevydám. Ale jak promýšlíš tu hranici mezi těmi dvěma rolemi? A přemýšlíš nad tím, co ještě si může novinář dovolit. Protože já jsem nad tím přemýšlela i v souvislosti s pořadem, který teďka vysílá Blesk pro ženy, který možná jste viděli, pokud jste neviděli, tak vám ho doporučuji, jmenuje se Branky Body Kokoti. A je takový, a píšou ho vlastně redaktorky Blesku pro ženy, který jinak píšou velmi zpravodajské texty, a ten pořad je velmi tedy, je sprostý, je velmi, velmi ostrý. A té jsem vlastně dělala rozhovor s jednou z autorek, s Radkou Valerovou, a taky jsem se jí na to ptala. Jestli jako pro tebe, jako pro novináře, si promýšlíš prostě tu hranici, kde už jako není vhodný, aby novinář zacházel za tuhletu hranici, jako ve smyslu tvorby humoru, uvozovka. Už ani ne, protože já už to dělám jako léta. Já jsem tohle psával v této podobě, jsem to psával léta do Hospodářských novin, do Respektu taky svýho času. A na začátku oni, ty politici, někteří neprojevili úplný smysl pro humor. Jo? Musím říct, že překvapivě některý u nich bych čekal ten smysl pro humor. Jo? A který jako jinak vtipku... Kdo třeba? No třeba Miroslav Kalousek, ne všechny texty pochopil tak, jak byly myšlené. Už jsme si to vysvětlili. Jo? Za všechno může Míra. Ne. Oni byli jako Jiří Paroubek taky nebyl jako úplně ideální publikum pro to a tak, ale já myslím, že oni se na to trochu zvykli, takže jako vědí, že já když s nima budu dělat seriózní rozhovor v Seznamu, tak si z nich nebudu dělat legraci, protože s tím žádné, jo, a že to tak prostě bylo, takže u některých mi to už stejně nepomůže, protože se mnou nemluví už řadu let a už nikdy nebudou, tak náhodou, ale teď jsem ocenil jednu věc a to musím říct, že jsem fakt ocenil. Já jsem měl takový jako ironický poděkování Václavu Klausovi za to, že se zasloužil o vstup České republiky do Evropské unie a že proto udělal všechno za ten, a což je pravda, když se na to podíváte. A přišla podával mi přihlášku, takže to je všechno, jako přihlášku, hele, podepsal přístupové smlouvy, Lisabonskou smlouvu, držel u moci ČSSD, aby to dotáhla. To je jedno. A přišla mi z Institutu Václava Klause SMS, že mi děkují, že mi děkují za připomenutí pana prezidenta a že se na tomto poli budou snažit vykonat ještě mnoho důležitého. To mě trochu vyděsilo, ale ten vtip se musím říct ocenit. Takže já myslím, že to znají ten rozdíl, protože už to dělám nějakou dobu. No. A když se teda ale já zase jakoby, já v tom nejsem vulgární, takže já jim neříkám, že jsou pitomci, nebo kromě výjimek malých, ale ty se většinou nedívají, nebo to nepochopí, ale takže já jim nenadávám v tom, jo, já vůči nim nejsem zprostý. To je možná škoda. A to je teda nějaká tvoje zásada nebo nějaký tvoje pravidlo? Ne, to není pravidlo, já tam většinou dál nedospěju, protože si myslím, že to jenom to oslabuje, konec konců, jo, že to není potřeba, si myslím, jo. Nikolo, na tebe mám taky specifickou, konkrétně pro tebe otázku, protože kromě toho, že jsi Čech, tak jsi taky Srb. No, jasně. A tím pádem moje otázka směřuje k tomu, jestli jsou ty hranice na Balkáně, kam jezdíš, jo, teď já nechci jako domů, aby to nevyznělo, že si nemyslím, že tady jsi doma, ale jezdíš tam. Jsou ty hranice nějak jako jinak nastavený, než třeba tady v Česku a vtipkuje se třeba... O balkánských válkách z 90. let, což je velmi živý téma. Jo,
co je to takový plodný tam, no. Jako, musím říct, že... Já nevím, já si ten srbský humor jako víc brutálnější, jako opravdu jako górově brutální, jo, kde jsou jako fakt smrt a všechno, přesně nějaký rozklad lidí a tam. Ale... A ten český víc takový inteligentní, že je takový černější, jako, že vás víc jako podne do duše, než jako vyloženě vás jako donutí zvracet třeba, jo. Takový rozdíl trošku, jo. Ale vtipkujem o těch je válkách a děláme si srandu a bohužel. Já říkám, jako je to prostě ta hranice, pokud nějak jako nestanovíte, tak není. A zase, máš pro sebe, když třeba vtipkuješ o těchto tématech, vtipkuješ-li o nich? No jasně. Máš tam nějakou hranici typu, nevím, vtip o Srebrenici, je prostě příliš? Právě, že s většinou kamarádů tady se ze mě furt dělá srandu, tady to v smyslu, že víš, že já to beru. Jako můj otec třeba ve válce byl, že jo, zažil, stala se tam spousta věcí, ale jako když mi někdo řekne, třeba zrovna jsme seděli a... Já jsem se dozvěděl, že knížku anglického tuším spisovatele Neila Gaimana, oni v Srbsku přeložili jako jeho jméno, jo, a napsali, že mě Gaiman, jako jo, že jsem jako Gaiman. Já jsem říkal, že jsme úplně mentálové, teď to jako prostě nejde, a ten kamarád říkal, no a pak se diví, že vás bombardují někdo furt. No, a takhle jako jo, mě to baví docela tohle. Adéla, ty jsi zase ve svých textech, jak v Čokovoko, tak teďka, když máš pořád na streamu, tak si děláš hodně srandu z takových věcí, které myslím, že v české společnosti jsou stále jako hodně kontroverzní, typu menstruace a jako obecně věci související s ženami a muži. Tak vlastně velmi vlastně jako podobná otázka. Je tam teda něco, za co jako kdyby nejdeš, anebo ještě když dám jednu podotázku, je něco teda, co vzbuzuje jako velmi nějaký vyhrocení nebo negativní reakce? A co to teda případně je? No, já jsem vůbec nevěděla, že mám takový, ale já jsem to neanalyzovala. Tak nejenom exkluzivně, ale... Ale menstruace, to se týká vlastně tak 60% lidí. No, to není tabu, ne? Tak, myslím vlastně... To je moje hranice, já zadejdu menstruace, tu končím. To se nemůže bránit, vědě. Je to takový židovský trochu, no, ta hranice. Nemám asi, no, tak já samozřejmě smrt dětí je hranice, ale... nevím, a lidi, jo, tak diváci na streamu samozřejmě velmi často neznají ironii jako žánr, tak... jako, že tě berou doslovně, to, co jako, říkáš? Jakože mě berou doslovně, že třeba říkají, tak ona nám tady radí tohle, to my přece bychom ne... Jakože hodně si myslí, že to radím doopravdy, no. Což třeba vlastně, u dílu, jo. Jak ušetřit na dítěti, nebo jak ušetřit na partnerovi. Ale to vlastně. Tak některé ty rady opravdu jsou jako celkem jako praktické, takže zase vlastně využitelné. No, jsou využitelné všechny. No, takže oni mi tam píšou třeba, a nevím, jestli můžu použít vulgarismus, já jako miluji ty jo. Diskuze, jo, mě to vlastně baví, ty lidi, kteří vůbec nepochopili, že existuje nějaká ironie, satira, tak tam pán pod to video napíše neuvěřitelná píča. A já napíšu ahoj tati, ne? Vlastně mě to baví. Ale tak já tak si z nich tak dělám legraci. Když jsme jako u té interakce s vaším publikem, tak jaká je a berete si ty reakce k srdci ve smyslu tom, že nějak modifikujete, co pak říkáte, nebo to úplně ignorujete? Já musím říct, že mě to hodně baví, když jsou lidi jako akční. Jo. Tomu se říká jako heckling, že oni jako vám do toho kecají. To je jako vtipný projev a snažíte se zavět a oni vám mají něco z toho říct. Jo. A to vždycky stoupá z tu úrovni chlastu, co sobě mají. Jako na začátku jsou všichni klidní, jako vy tady. Jo. A teď, kdybychom do vás dali každou flašku vína, tak je to tady úplně jinak. A furt budete mít potřebu něco reagovat. A pak lidi přestoupí určitou hranici jako vkusu, jo, a snaží se dostat se jako v podstatě na tu stage. A od toho jsme tady my. A pak je s ním potřeba jako debatovat, no, ale občas to nešlo. Já se pamatuju jednu Prostějově, jsme měli vystoupení a tam přišlo taky 15 kluků, který opravdu měli o tak 10 piv víc, než měli. Jo. A
teď jako člověk udělal malou přestávku a oni už do toho začali prostě sypat, jo, a úplně nás tam posílat někam a mě posílali zase někam dlaždit, protože jsem ze Srbska, že jo, a furt tam jako... A pak se mi potkal třeba na baru, že jo, a šel jsem za ním a říkám mu v té přestávce, říkám, dobrý kluci, tak co, dáváme spolu takhle show, baví vás, oni byli úplně nadšení, to je skvělý, nejlepší věc, co jsem v životě byl. Tak jsem říkal, tak můžu já jít do vás jako vulgární, jaký, no jasně, pojď, no, tak pak už ta druhá půlka byla lepší, že jo, tam už jsem je rovnou jako vyhlásil, aniž by cokoliv řekli. Ale je potřeba prostě s těmi lidmi nějak umět, já jim právě zřejmě blbý slovo pracovat, já s nimi nechci pracovat, jo, ale jak jako reagovat. Když jsme u těch reakcí, tak ty, Jindřichu, máš zkušenost s úplně jiným typem reakce na humor. Jo, myslím policii České republiky. Myslím policii České republiky, nebo já jsem měla za to, že to bylo, že se Vnitro nějak k tomu vyjadřilo, no. Nevím, mohl bys prosím připomenout, o co šlo a jak to teda dopadlo nakonec? To od začátku bylo trošku přestřelený a to bylo, já jsem vyhlásil, že lidi, kteří chtějí volit stávajícího prezidenta, nemusí ještě v prvním kole jít volit, že to je novinka, že to je jako v boxu, že je až finále a že teď se boje o to, kdo bude mít právo ho vyzvat. A ještě jsem tam jakoby mrkal na ně, že jo, dal jsem tam záběry boxerů, byl tam prezident s tím pásem, jak mají ty. Říkal, to každý pochopí a on to asi každý pochopil, ale pak někdo vzal kus toho textu jako doslova a dal ho na letáky a ty letáky poslal do schránek v Severomoravském kraji, což jako... No ale já si myslím, že to jako záměr, že to bylo... No, já myslím, že to je jako nefér tohleto, jo, jako přivší úctě, jako je to jako i vtip, jako dělat si... Legáci prostě ze starších jako lidí, kteří nesedí furt na internetu. Mně to nepřišlo úplně vtipný, musím říct ten vtip, jo? Taky jsem ho nevymyslel. Začal to vyšetřovat Vnitro. Takže ty si nepíšeš všechny svoje vtipy, pojďme to teda jenom zmínit. Ne, no já jsem nevzal, ten vtip jsem vymyslel, ale nevymyslel jsem, že ho pošlu na Severní Moravu. Vnitro to vyhlásilo a policie, což mi na tom vlastně celý přišlo největší vtip, si od nás ten díl, který byl normálně na webu, že jo, na Seznamu, si vyžádala na DVD, jo. Tak to jsem říkal. Takže my jsme jim to poslali na DVD, ještě jsme měli takovou tu velkou kazetu, tak jsme říkali, že bychom to poslali taky. A ta policie to odložila, jo, odložila dokonce i to posílání do schránek. Ale já jsem nečekal, že to dopadne jinak. Já jsem trochu doufal, že by mě mohli obvinit, to by byla dobrá reklama. Že bys to vytěžil. No, že bych to trochu vytěžil, ale jako ani na Severní Moravě mě z toho neobvinili, jo. Takže, ale vedla se od kolem toho debat a nic více nestalo. Já si myslím, že to jako, myslím si, že lidi, kteří chtějí volit prezidenta, nebo cokoliv teda, jo, tak by měli mít, jako mohli být vystavení zkouškám, jestli rozumějí vtipu, jo. A pokud tomu vtipu, pokud to nepochopili a nechali se zmást záměrně, tak by možná měli přemýšlet o tom vzdát se volebního práva, jo. Ale teď mluvím jenom o tom pondělí, protože ty letáky v těch schránkách mi nepřišly úplně jako už fair. To mi přišlo za hranou jako vlastně z hlediska nějakého, jsme tady satirici, že jo, ale jako taky, já jsem politický novinář, že jo, a nějakou férovost voleb, jako ještě, ale jak říkám, vlastně kdo chce volit, tak si má zjistit, a bylo to všude. Na straně druhé mě, já teda musím říct, že mě překvapilo jako neschopnost Vnitra, případně tedy policie rozlišit mezi tebou, co by tedy satirikem a osobou, která to natiskla na ty letáky a roznesla do schránek. Oni to asi rozlišili. Což bylo zjevný, že to jsou, oni to rozlišili. Oni to asi nakonec rozlišili, oni prostě jenom chtěli si to mít, ta státní správa musí mít dokladovaný všechno, takže oni prostě museli mít na tom DVDčku na černo vypálený, prostě, že tady v tom čase to zaznělo opravdu, ale že jo, to je prostě vyšetřování, no. Který skončilo nějak. A odložili to s jakým vysvětlením? Já nevím, že se nestal trestný čin? Asi pravděpodobně, ale mě ani nevyslechli. Já jsem se těšil, že pojedem do Ostravy a třeba v době Colors, abychom to ještě spojili a že já se tam nechám vyfotit s těma poutama, ale ne, bohužel, no, jako... To je smůla, toho, no. Tak možná příště. No, od té doby jsem byl na výslechu jenom kvůli autonehodě, to je daleko větší oprus, teda musím říct. Ano. Když se obrátím trošku na tebe. Jsi viděl, jak není vtipnej. Že se, snažíme se. Ne. Teď se vlastně, že to rámování té debaty je taky jako v tom směru, že teďka vlastně velmi často zaznívá, možná se taky to zaznamenali, takový povzdech, že dnes už se jako nemůže vtipkovat o všem, že jaksi politická korektnost vládne televizí a filmem a tím tou popkulturou a že už to není, co to kdy bývalo, to jsou ty povzdechy.
A teď samozřejmě, že velmi jako obecná otázka, protože je jasný, že situace třeba v anglosaském světě, specificky v Americe, je velmi jiná než v Evropě, velmi jiná než v Česku, takže ta, samozřejmě, ta otázka je jako extrémně široká. Ale řekla bys teda, že něco takového se skutečně děje, anebo to pole pro humor je stejně podobně otevřené a prostě otevřený, jak bývalo v minulosti? Jo. Já jsem si jenom uvědomila, jsem se dneska ptala kolegy Francouze, jestli oni tohleto vůbec třeba téma politické korektnosti řeší, protože já znám sovětský nebo ruský trh a anglo... Sovětský. Pojďme to nazývat. Postsovětský. Ten nemá hranice, ale... Jo, to víme už. A anglosaský nebo americký, že se specializují na tyhle ty dvě oblasti. A on říkal, že ve Francii to třeba vůbec neřeší, tohleto téma. Jakože to není prostě téma pro ně. Naproti tomu ve Spojených státech to téma je jakoby obrovské a do té míry, že to řeší, vlastně ty komici dávají velké rozhovory pro New Yorker, pro New York Times. A je to, jakoby cítí ten tlak a hlavně on je to spojené, ten systém tam trošku funguje jinak ve smyslu toho, kde ty stand-upy se konají, jak ty jednotlivý okruhy vlastně vypadají, co můžou ty lidi, kde jako na sebe můžou upoutat pozornost, kde si vlastně vydělávají na živobytí. A jedna z těch velkých kaus poslední doby je vlastně ten univerzitní okruh, který je strašně lukrativní ve Spojených státech, protože je tam obrovské množství, že jo, univerzit, colleges, a oni musí zajistit nějaký kulturní program pro ty své studenty. A do té doby, to, prostě když jste dobrý, tak máte třeba 2000 dolarů za hodinu vystoupení a zabukujou si vás na 150 kampusů a jedete takovou tour, jo, což třeba není z našeho pohledu viditelné, ale v těch státech to prostě takhle funguje. A teďka se fakt jako řeší, že jsou takové, tam existuje takový velký veletrh komiků, kde se sjedou, každý rok se přizvou. To je San Diego, to je komikon? Komikon? Ne. To jsou jako, to je jako konference, kde si... Komikon je vložně sci-fi, komiksová... Tohle je konference organizovaná asociací pro kampusy a zábavu, nebo něco takového, kde se sjedou a pozvou si tam ty komiky a teďka oni jakoby se pičujou ve smyslu, jakože se nabízejí těm výběrčím, co si je vybírají. A oni mají 15 minut a musí se vlastně jakoby zalíbit těm studentům a oni si je pak vybírají, prostě říkají, zaškrtávají si, tohle beru, tohle neberu. Jo? A oni pak na základě toho dostanou tu práci a jezdí po těch univerzitách. A kdo rozhoduje za tu univerzitu o tom, který komik je jako zvolen? To jsou nějaké jako speciální komise? No, nebo... Oni jsou studentské komise pro zábavu. Studentská komise pro zábavu se to jmenuje. Zní to trochu děsivě teda, zní to malinko děsivě. No, jako Entertainment Student Entertainment Committees a oni prostě mají, jako jsou to takový většinou nějaký jako hipsteři nebo nerdi, nebo takový jako ty alternativci. No a který se snaží být strašně, že jo, všeobjímající a korektní a všechno. A ty děcka, 20-letý, 18-letý, prostě v konzultaci s těma profesorama, nebo s těma, jakoby, a ne profesorama, s těma administrátorama pro zábavu, vybírají ty komiky. A tohle to je jakoby obrovská teďka vlastně jakoby kauza, protože tam se fakt nastavily ty pravidla, že jak jsou univerzity ve státech business, tak ten student má čím dál tím víc tu pozici toho zákazníka. A je to fakt jako ještě vy vlastně jakoby eskaluje to takovou tou generací, že mi to říkají generace sněhové vločky, že nemůžete vlastně jim říct vůbec nic, všechno musí být jako cokoliv je jiná sexualita, cokoliv je transgender, cokoliv je prostě rasa, cokoliv je citlivýho identita, tak musí být strašně všechno jako v pořádku, nikdo se nesmí urazit. A oni opravdu jako zaškrtávají ty komiky a říkají, aha, vy jste řekl vtip o rase, vy jste řekl vtip o genderu, nechcem. Jo, že oni se fakt a jako fakt teda neposuzují, jak tady pořád meleme o tom kontextu a o tom, kdo to říká jak, tak je jenom ta samotná existence vtipkování vora se zabrání tomu člověku, aby teda mohl vystupovat přesně na nějakých tak univerzitách. Přesně tak, přesně tak. Koho tam teda si vybrali? Vybírají si komiky, kteří úplně, přestože třeba ty komici pak jedou svůj normální okruh, já nevím, v New Yorku nebo v Los Angeles, kde mluví, že ho přijdou do klubu a mají vtipy. O sexu, o pedofilii, o rase, úplně, a jako dobrý, inteligentní vtipy, tak ty vtipy vyškrtaj a těm studentům, protože je to pro ně fakt obrovský příjem jakoby peněz, tak nabídnou vtipy o divným tchánovi, který je na ně přísnej a potom je chodí venčit psa. Jo, jako vlastně, že se ten humor sesekává do této roviny a lidi jako Chris Rock, kteří samozřejmě nemají potřebu jako zjít kampusy, ale kdysi nebo jako občas jsou zvaný, tak to odmítají dělat, protože jim vlastně řekli, vzali normálně Chris Rockovi tu jeho, to, co chtěl proškrtali dělat, mu to. A proškrtali mu to.
Což je teda velká, jako obrovská hvězda. Chris Rock je někdo... největší hvězda prostě americké komedie vedle Davea Chappelle. A Dave Chappelle to samý v podstatě jako jim vyškrtávali, jim říkali, co směje a nesměje říkat. A on říká, že už nemůže být ani nekorektní na cestě k nekorektnímu vtipu, jo? Že už je to vlastně tak jako absurdní. A tak tohleto téma se třeba hodně řeší. A lidi mají pocit, že se to, nebo ty komici vlastně mají i pocit, že se to promítá do toho, co můžou nebo nemůžou. A takovým tím klasickým nebo velkým případem v Británii Frankie Boyle, nevím, jestli někdo znáte Frankieho Boyla, fantastický komik, pesimista, cynik, vynikající člověk, který... ne, on je fakt geniální, že? Ale jednak je levicový. A jednak je prostě fakt jako strašně pesimistický a cynický. A ten byl, jeho vtipy se popotahovaly v parlamentu. Že jo, 2013 jeho vtipy na autistické dítě Jordan se prostě skutečně dostaly na půdu parlamentu a debatovalo se o tom, jestli teda to může říct nebo nemůže. A on pak dostal za vtipy na královnu vlastně stopku na BBC. Takže on už nesmí, vlastně na BBC ho už nepustějí. A jako skvělá kariéra, ale on prostě mohl být největší hvězda. A prostě řekl dva vtipy na královnu, už nemůže. A ten teda nebyl zasažen těmi univerzitou univerzitní, ne, tohle to byla jenom, spíš jako ten mediální BBC, no, korektnosti. Taky ta televize přece jenom jako nevezme všechno, tak je tam jistá cenzura toho humoru. No ona spíš nevezme nic teda, jo. Já jsem měl takovou zkušenost, já jsem nedávno byl v české televizi na stanici Art, to je to, co se mění s Dčkem, tak a tam jsme debatovali v pořadu, jehož jméno nevím vyslovit, jako taky jdu humor, okay, mi dělá, to je moje výslovnost, ale tak pořadu Artroza jsme řešili jako politickou satiru, teď jsme, byl tam Saša Michailidis, Tomáš Baldínský a já, tak jako proč tady, jestli tady jako je tolik politický satiru, jako se vzpomíná ty 90. léta, jo, kdy prostě bylo možné, aby přistálo letadlo s premiérem Zemanem a tam bylo, že Kavan tam je titulek Návrat idiota, jo? To je sice věcké, což byl tehdy vlastně hvězdný film v roce 90. No, to by asi dneska neprošlo, ale dneska jakoby vlastně nic, kromě toho Kosma, takovýho česká televize nedělá. Dělala nějakýho Trpaslíka z Ostravy, nebo jak se to jmenovalo? Trpaslík, no. Což bylo strašidelný, si myslím. Ne, tam na Silvestra dávali něco, co se jmenovalo to nejlepší ze Trpaslíka. Já si myslím, že se dovedli představit, co by to mohlo být. Ale že vlastně... Ta věc je vlastně jako, kdo jí bude dělat. Jo? Jako ta česká televize, ono to něco stojí, je tam velmi nejistý výsledek. A tak, takže ta česká vlastně by byla logický partner toho. Ale oni se bojí. Oni se do toho úplně netlačí, bych tak řekl. Jako, možná, že jim dáváme málo námětu, možná, že to je jako ne, na nás. To si teda nemyslíte. To já nevím, je to možný. Jo. A co teda bylo jinak v 90. letech, že mohla vzniknout česká soda a poměrně dlouho v nerušeně a za návratu idiota a Árijce a dalších... Ještě to, kdyby Jan Kavan chtěl... Jo, že si Miloš Zeman přál pokoj s hajzlem a... Ale že odmítnul bydlet na jednom pokoji s Janem Kavanem, přestože si přál evidentně pokoj s hajzlem. To bylo v těch českých sodech. To už je vůbec nepředstavitelný, že jo? No byly to 90. léta. Byly to 90. léta a pak se to jako začalo, ten vývoj té televize od toho jako... Do té změny státní televize, to bylo na přednášku, se prostě zastavil někdy v roce 98, vlastně odchodem Matého, mám dojem, a jako pak už se začalo jenom tak jako trochu utahovat. Jo. No to jo, ale na druhou stranu, když se... Časopis Sorry, to je taky 90. léta a pak najednou jakoby... A zase na druhou stranu, když vám teda budu oponovat... A když vám teda zase budu oponovat, tak na druhé straně, tak dobrý, tak máme Sorry a Českou sodu, a dneska tady máme stream, vy jste na Primě s tím Comedy Underground Comic Clubem, ty seš teda Seznam, plus vy vystupujete, jak myslím, že stand-up šel ohromně nahoru, stand-up neexistoval v Česku. Já jsem v Respektu, takže stand-up. Ano, my dvě jsme v Respektu, ale jakože stand-up vystoupení živý v 90. letech, to tady vůbec neexistovalo, takže na druhé straně není to teda vyvážený tím, že sice není teda v české televizi ekvivalent české sody, ale tomu humoru velmi často tedy nekorektnímu, nebo to budem takhle nazývat, tak ten má prostor na mnoha platformách, na mnohem víc platformách než dřív. Jo, ten prostor je široký, je na více platformách, ale taky proto, že ta televize si myslím, že to jako nepřijme a taky jako nechat se cenzurovat, něco člověk vymyslí, má z toho třeba radost. A někdo mu řekne... Oni mu to škrtnou. Mně přijde jako moc.
Tak jako my taky ty pořady vlastně jako neumíme moc, jo. Tady vlastně žádný takový jako nevzniká, jako, aby vzniknul pořad, který má 26 minut, jo, že to je minimální televizní dílka, 26 minut, já to zažívám, to je pekelný, tak celkově jako tým E6, já nevím čeho, všeho dalšího. A to jako není tak úplně jednoduchý, byť jako já jsem vděčný za Seznam a myslím, že na Streamu je podobná volnost, jako máme my, úplnou, tak jakoby tomuto zázemí, který prostě mají ty velké televize, nebo by mohli mít jako chybí. Ale já si vůbec nestěžuju, jo, to je prostě otázka času, co se k tomu zase dostaneme, a třeba už ne, protože lidi na televize nekoukají téměř už, nebo málo. Taky nestěžuju, a myslím, že je to jako... A jako mimo těch jako vizuál, jako streamů, různých televizí, tak samozřejmě velká platforma jsou sociální sítě, jo, jako celkově. Jako jak skončil ten časopis Sorry, tak na to navázal prostě třeba Martio Frky, jo, což je podobný styl hraní s tím českým jazykem, úplně brutálním stylem. Ale to jelo jako na Facebooku, prostě Twitteru, Instagramu, takže i teď ten humor tam jako tam volně vzniká, jo, protože tam nemusíte se bát, že nikoho urazíte. No, můžete, se to, je to jedno. Ono se pravděpodobně stane, že někoho urazíš, ale... Ale jako lidi se urazí, jako a co, proč? Tak jako jsem uražený, nic se nestane, tak jsi dospělý, jak se s tím vypořádej. Mě jedno, že jsi uražený, jako nestane se, že přijete a řeknete, tyho, včera jsem se urazil a dneska mám letu, tyho, z toho, jako ne, nic se nestane, nic, jste s tím uražený, no, tak mi to jedno, no, tak... A mně to jako je třeba líto, že to v té televizi jako není, že myslím, že je spousta pořád diváků, který jako na internetu tolik nejsou, myslím, že to je škoda. No jsou, možná, že jsou, možná jsou, taky čísla ale... se jako, já nevím, jestli bychom měli víc jako televizi, než máme na internetu, jo. To si nejsem jistý, ty lidi se to tam jako najdou. Ale ona je otázka taky, po čem jako se volá teďka, no, protože jako musíme si třeba přiznat, že bavíme se, srovnáváme se s anglosaským světem, kde ten talent je mnohonásobně větší, vyfiltrují se ty talenty a pak jsou ty špičkoví lidi, že jo, jako je i třeba Jon Stewart, který je vlastně taky jakoby satirik, výbornej. A vlastně novinář de facto, že jo? No, on není novinář, on není novinář jako, vůbec, no, ale on jakoby... No v nějakou dobu ta Daily Show byla zdroj jako hard news pro... To byla, a což je spíš teda jako dumbing time, smutná zpráva o amerických médiích, než cokoliv jinýho. On se vždycky striktně trval na tom, že není novinář, a což si myslím, že je naprosto správný, protože to nebyla novinářská relace, že jo? To byl satirický pořad. A tady ta představa, že tady zrodí něco podobného, je vlastně možná trošku jako iluzorní, no, protože ten talent tady prostě třeba není a na tom není nic špatného, ale tady je prostě 10 milionů lidí a není tady ta kultura, není to takhle jakoby... Ale když to převedeme do fotbalu, tak na Island má 350 tisíc obyvatel, což je méně než počet registrovaných hráčů v Anglii a hraje mistrovství světa. Ale víš, kolik peněz nalili, až nalejou ty miliardy do komiky, české republice se nalilo do toho, do fotbalu ve Islandu, tak možná, jo. To samozřejmě těžký, to prostředí úplně jiný. A jako jo, přece já nevím, kolik máš ty, Jindřichu, ve svém týmu lidí, kteří ti píšou. Mám sebe. No? Ne, nemám, no. No a třeba za Johnem Oliverem, že jo, je tým prostě 15-20 lidí, kteří mu ty vtipy píšou, jo. Takže to je fakt úplně jiná kultura, jiný vlastně přístup k tomu, jak se dělá satira. No jasně. No. Já jsem ještě, Jindřiško, se chtěla jenom vrátit velmi krátce k té anglosaské podobě, že jo, té debaty, protože právě zase... I v tom českém prostředí velmi často vidíme jako obavy, že se nějaké jako kulturní trendy nebo společenské změny přelívají z té Ameriky prostě sem. A ty máš zkušenost s americkými studenty, protože učíš je v Praze. Učil skončil semestr, ale já jsem... Jo, on vlastně skončil semestr. Nicméně, co to... A řekla bys teda, že jsou v nějakém ohledu teda jiný než ty čeští, řekněme, mileniálové nebo... lidi jejich věku, co se právě týče té citlivosti a toho přístupu k nějakým právě hraničnímu nějakému humoru nebo k těmhle těm tématům. Já jsem učila na NYU, já jsem teda, když jsi studovala na NYU, a ještě jsem učila na NYU, a jedna posledná věc, než začnu americké studenty kritizovat, je jeden posledný rozdíl, pokud máte takhle elitní studenty, tak jsou většinou podstatně chytřejší než čeští studenti. A to je prostě jakoby fakt, že oni jsou tam samozřejmě úplný jako naivkové nebo hlupáčci. Se nikdo nesmál, že? No, ale tak já mám zkušenost s tobou těch systémů, mám skvělý studenty na Karlovce, ale v globálu, když se to prostě vezme, tak ten rozdíl je prostě jinde, jakože oni jsou fakt elitní a jako když máte dobrý studenty, tak jsou fakt jako vynikající a je to jako diametrálně odlišný. Než říkal intelektem, ale hodně často i jakoby pracovní morálkou, že oni jsou fakt jako neuvěřitelně zaangažovaní v tom, aby měli ty Ačka, pak to jde samozřejmě do soudních pří a podobných věcí, což je absurdní.
Ale já jsem zažila vlastně jednu věc, já jsem učila film a učila jsem je, pouštěla jsem jim ostřelované vlaky, učila jsem, dělali jsme prostě národní identitu a jakoby reprezentaci, řekněme, Hrabala, nějakou poetiku a erotismus a oni si pustila jsem jim ten film. A pak na konci byla tam ta razítkovací scéna, že už všichni známe razítkovací scénu, prostě hrabalovská poetika úplně jako v kostce, není tam nic vlastně v tom lascivního, je to nějaké jako erotice a živočišnosti a tak dále a je to humorné. A dvě studentky odmítly vlastně kooperovat na konci, nebo vůbec jako se zapojit, protože zvedly ruku a řekly, že je to urážlivé vůči ženám, že jsem vlastně misogyní, že to vůbec pouštím. A že bych se měla jakoby stydět, že to je jako vlastně jakoby urážlivé to vůbec jako pouštět ve třídě. A vlastně jakoby mě scenzurovali, vlastně jakoby udělali takovou tu cenzuru ve smyslu, vy jste nás teďka urazila, říkám, ale tam je přece jako členka odboje, to je silná ženská, Viktoria Freje. Ne, prostě to je úplně jako, my jako ženy jsme uražené. No a pak to šlo tak daleko, že se to jako různě probíralo v hodnoceních, oni píšou evaluace, takže mě zhodnotili, jako, že jsem vlastně jako sexistická a proti ženám. Mm-hmm. A dosáhli teda toho, že jste si to nepustili, razítkovací scénu? Ne, ten film se pustil, vedení NYU v Praze, samozřejmě, protože je racionální, tak se za to postavilo, protože je to normální syllabus, to není jako, není žádné porno, není žádný jako problém nikde. Ale je teda pravda, že je to jakoby velká výzva vlastně, jak komunikovat s těmi studenty, protože oni jsou nesmírně vlastně citliví na jakoukoliv jako politiku identity, takže když se třeba, nesmíte se jich zeptat, příklad, když debatujete o rase, tak se nesmíte zeptat černošského studenta nebo studentky na jeho zkušenost, protože jakmile to uděláte, tak jste rasista, tak ho jakoby selektujete. Přestože je to nelogické, že jo, jakoby po jiného se ptát, než afroamerického zkušenost na nějakou zkušenost. Ale nesmíte to udělat, protože oni pak mají pocit, že vlastně jste je selektovali a že jste rasisticky přistupovali k tomu, že vidíte jenom tu černou pleť. Jo, to jsou fakt jako situace, které jsou nesmírně složitý a je tam jako obrovský posun, který se řeší na NYU a na NYU a i na ostatních, jo, Ivy League univerzitách, je taková vlastně ta kultura toho, té diverzity a toho vlastně jako tý maximalizace toho diktátu těch studentů, kteří chtějí vlastně, aby se nikdo neurazil, aby se vůbec nikdo neurazil, takže nakonec máte úplně plochou jako krajinu, kde nesmíte, vlastně popíráte princip univerzit, vy nesmíte jakoby otevřeně debatovat, svobodná diskuze. Vy nesmíte otevřeně debatovat, protože už jste cenzurováni zákazníkem, který něco dělá. Jako učit je vlastně do určité míry radost, protože jsou to studenti, kteří jsou chytří, ale pak je tam nějaká občas nějaká hranice. A neříkám, že všichni, ale někde ten problém jakoby je. No. Ale v takové situaci myslím, že v Česku v žádném ohledu vy teda neučíte. Nebo ty Jindřichu učíš na uni, ty někde učíš, ty učíš jo, na právnické. Filmy, no. Ty neučíš filmy a vtipkuješ, no, dotýká se to. No, někoho. Tak normálně. No. Normálně. Ano. Protože ta protiotázka u tohle to může být, že stejně tak, jak my se tady shodneme na tom, že humor by neměl mít nějaký úplně pevně stanovený hranice, tak na straně druhé stejně tak se můžeme shodnout na to, že ale všichni ty příjemci toho humoru zase mají právo se proti tomu ozvat a ne všem lidem přijdou všechny věci vtipné. A jo, jako kdyby, že ta svoboda toho projevu může být jako kdyby na obou stranách. Ne, oni se nemusí ozývat, oni to nemusí poslouchat. A můžou se jí ozvat, ne? Můžou, ale to mi jedno. Já často slýchám Ježíš. Ano, máte pravdu, ano. Ne, to si říkám, nepomůže. Jsem strašný člověk. Ale jako, no. Ne, tak já třeba mě, když něco štve, nebo se mi nelíbí, tak prostě řeknu, no, tak tohle prostě není pro mě. Jdu dál, jestli to někomu přijde. No, já jsem si teda vzpomněl, jak tady Jindřiška mluvila o tom, že to ve Francii to řeší. Já jsem si vzpomněl na několik let starý příklad komika. To je jako trochu opačná optika, který je. Jeho velkým obdivatelem je Nicolas Anelka, což je pitomec, jako významný. A on slaví, to je fotbalista, který slavil gól gest, to je fotbalista. Musíš vysvětlit, kdo to je. Kdysi slavný fotbalista, který slavil gestem, které bylo považováno za hajlování. A ten komik byl antisemický, docela otevřeně, nebo respektive byl tak jako na hraně. Jo? A jako v té Francii se vedla velká společenská debata a myslím, že mu dokonce bylo zrušený turné. Jo? Že to vlastně jakoby, to nebyl jako nekorektní příslušník utlačující většiny, ale vlastně zajímavý o tom, že to byl jakoby příklad
chlapíka naopak jakoby z té menšiny, která by měla mít, nebo která si často nárokuje, a často z dobrých důvodů, a to nemusíme teď řešit, jakoby větší míru ochrany. Jo? On byl, já nevím přesně odkud pocházel, jestli byl z Maroka nebo odkud, ale že to byl jako velmi zajímavý spor, i protože tam ty role byly trochu jakoby obráceny. Že to v té Francii řešilo a že tam ta hranice asi jako nějak daná byla. No, mm-hmm. Já si spíš myslela, jako, že tam neexistuje ta debata o té politické korektnosti, jakože případy, kdy někdo, víš, jako v té anglosaské no, světě je úplně jako vyhrocená, že jo? A mně to občas totiž jenom přijde, že, jako, že speciálně v Česku, když se někdo nadechne a řekne, teď budu nekorektní, tak já většinou jako vypínám, protože to z 90% bude jenom blbý, jo? Jasně. To bude to jenom ochrana. Blbý, nebo to bude čistě rasistický, jo? Ale jakoby tady se šarmuje nějakou jako korektností, která tady podle mě v Česku teda vůbec neexistuje. Vlastně nikdo moc neví, o čem je řeč. Jo. Mimochodem, jeden z nejlepších textů o politické korektnosti napsal před 27 lety Martin Hála do Respektu, který jako popisoval situaci na amerických univerzitách samozřejmě. Jo. V roce 1990 ten Martin studoval. Jo. A mám pocit, jako, že to Česko se od té doby moc jako nepohnulo v tom. Mm-hmm. Jo, jako... Tak tady vlastně v té české debatě je jako velmi zajímavý, že se jako kdyby za okrajové nebo disidentské názory vydává naprostý mainstream, který je no, přitom úplně všude no, a je sdílen většinou společnosti, což je takový zajímavý paradox. Já bych úplně tu debatu nenatahovala, protože je léto a možná si chceme dál. Fotbal, my si pustíme ten fotbal. Ty si chceš pustit fotbal, ale ještě ne, než ne, to jsem se omlouval. Nebo jestli si chceš teda zkontrolovat, jestli Angličani prohrávají. Už to dávno ví. Nevím, já bych se samozřejmě podíval celou dobu tady. Můžu se jenom podívat, jak je Anglii? Díky. My to tady teda máme, ale bylo mi blbý, že to pustí. Což teda znamená, že tady někdo nevěnuje pozornost debatě. Ale pouze muži. Kane zmetek. Tak. Ty si já něco říct, no, k fotbalu. To jak bývalo právě tady ty důležitý zápasy pro lidi a pak šli ti muži třeba do divadla a jak drželi spolu, ne? A jak tam vždycky vykřikli 1-0 a tak to jako, že šli, že jim nedovolili ženy, aby no, se dívali na fotbal, vzali je do divadla. Koupili, takže oni museli, ale jak tak drželi pospolu, tak to teda vykřikli to těm ostatním. Co to poslouchali toho rádi? Mužská solidarita. Nezažil, teda musím říct, no já z vyprávění. Nechodíš do divadla asi. Do divadla. Tak. Tak bych dala prostor publiku, jsou-li nějaké dotazy, jakékoliv připomínky. Vlastně mě zajímá i vlastně jako váš názor, jako jestli vám připadá nějaký typ humoru nepřijatelný, případně vás urazil, nebo naopak čemu se rádi smějete. Prostor je váš. Já jsem si vzpomněl jeden strašný průsob, pak s Respektem, s humorem tam, prostě v závěrce. Jo, potom. Jak napnout publiku? No, to je... Se bude Peťka, nebudou žádný otázky, protože jsem všichni na to zvědaví. Tomu nebudete věřit, až na konci, ale to je taková tečka, tak se ptejte. Jak jsme prosleveně, nemáme smysl pro humor, něco na toto? Ne, já si myslím, že Respekt má jako skvělý smysl pro humor, někdy nezamýšleně. Ne, Pavel Eisenhower je přece jako zakladatel jednoho žánru, jo, jakoby komentáře. On je vlastně plnokrevný komentátor, on není, že někdo, že ilustruje, on je jako samostatně stojící autor, který v těch kresbách jasně. komentuje. Taky si pamatuju, já jsem byl ve Respektu 9 let a už je to spousta let. Jakože spousta ale víš, co říká Václav Klaus senior, jednou Respekt, navždy Respekt. Jednou Respekt, navždy Respekt, no. Tak, že si pamatuju, že jako spousta té reakce byla překvapená, co tam jako v pondělí vyšlo. A já jsem dokonce jednou měl kšeft a to bylo skvělý. Když v roce 1996, to si někteří z nás pamatují, vycházela kniha Ivana Lampera Minulý týden, co vychází kdysi na poslední stránce Respektu, teď na tom, tam úplně na konci, tak jsme to tehdy dávali dohromady a tam byly zvlášť texty. A zvláště obrázky. A já jsem měsíc seděl v redakci Respektu, jako nejmladší, že jo, mě tam prostě to. A dával jsem obrázky k těm textům. A to vám musím říct, jako, že to byla jako velká škola humor, jo. Protože to já jsem jako často absolutně jako ne... Nechápal ty reference, který on tam... Ano, to je tam, ale, častý problém. Mladý, jo, ale stejně, jo. Bylo já to mám teda dodnes, že nikdy nechápu ty reference, na co odkazuje Pavel Reznor, takže... Není to jenom otázka mládí. To je moje první stránka v Respektu. To bylo je zadní stránka. Tak je nějaký dotaz. Já nemůžu věřit tomu, že nejsou žádné dotazy. Máme tady skvělé panelisty. A, vás. Máme tady mikrofon, tak vás poprosím do mikrofonu. Bochničková, spíš taková zajímavost. Bylo to asi před 3 lety. Mě totiž uniklo to jméno toho satirika německého. A ten si udělal jako legraci z Erdogana. A potom se to muselo řešit na mezinárodní úrovni.
že dokonce mám i pocit, se potom musel jako měnit nějaký zákon v Německu, protože to Erdogana to neuvěřitelně rozčílilo a musela to vlastně řešit až Angela Merkel. To si pamatuju, no, ale ne moc. Já si to pamatuju přesně, ale neznám, nepamatuju si přesně ty detaily. Myslím, že on musel být stíhán, že to byl poslední případ tohoto typu poté, co oni pak změnili ten zákon. Ale byl to jako mezinárodní skandál de facto, že jo? Byl to předmět sporu mezi Tureckem a Německem, což je vlastně velmi zajímavý. Ano. A nikdo nezná jeho jméno, že? Ty, já si nemůžu vzpomínat, tam je to štvé, ty. Tam se tak snažil přitom, ty. Právě, no, takhle se snažíte, vyvoláte malé válku a nikdo neví vaše jméno. Ono, tam podstatou problému bylo to, že... Poprosit do mikrofonu, jenom kvůli záznamu. Pán Lují to snadla. Pán to zvládný pes. Kvůli záznamu. Podstatou problému bylo to, že Němci až donedávna tam měli paragraf, který jsme my za komunistů měli taky, jo, že když se někdo dopustí čehosi vůči veřejnému činiteli nebo veřejnému činiteli z přáteleného státu, jo, takže má být stíhán z úřední povinnosti a toho se ten Erdogan právě domáhal v tomto případě. Zůstala tam samozřejmě pro něho možnost domáhat se toho jako jakýkoliv živý člověk cestou civilně právní toče. Já bych neměla dotaz, ale chtěla bych pochválit Respekt, že tam je toho vtipu hodně. Já teda první, co čtu, tak je Zen žen, to je úžasný. A ty obrázky jsou taky pěkný. Ale teď jsem měla takový velice rozporuplnou zkušenost. Byla jsem na dovolené a vyběhlo to na mě na tabletu. Ta příšerná scénka s tím pálením těch trenýrek. To jsem teda v té cizině vůbec nevěděla, co si... Pojďte se tvářit, že se to nestalo. Já myslím, že to bude pro celou zem nejlepší. Pojďte se tvářit, že to nebylo. To jako když se pokakáte, ale nechcete o tom moc mluvit. Nicméně já bych teda ale upozornila na to, že poměrně významná část této společnosti ten čin nejen ocenila, ale myslím, že jí přišel i velmi tedy vtipný. Já bych tak dodala. Mě taky, já jsem to užil Miloše Zemana za Internet Explorer, že mu to došlo až po třech letech, nebo po jaké dlouhé době. Jak už, jo, prostě opravdu fajn, jo, nevím, co můžeme čekat dál, jakože. Co se stalo před třemi roky, teď to přijde, teď je to řada. Že se omluví, ne? Se omluví možná, to, já nevím. No. Já jsem se tomu trošku i zasmál, protože to bylo to mega bizární, jako bylo opravdu bizární, že tam drželi ty gatě, jo, jako a teď jako šli, já se říkal snad, já si doufám, že někoho nespálí, ještě někoho u toho, jako člověka, jak... Ne, tak dostalo se to BBC, jo. To je taková ta rubrika, že jo, also in the news, která mám moc rád BBC, tak jako jak se tam... Zprávy z bizarních afrických zemí. No přesně, jak se tam přibíjí těma zprávama a říká, co ještě udělal Mugabe, ne, tak, nebo ty postsovětský vládci, hele, Česká republika, tam jezdíme EasyJetem, ale vítáme na fotbal, nebo teda ne na fotbal, na Stack Parties, tak tam udělal tohleto prezident, že jo, to byl jako jedna z mála, mimochodem je zajímavý sledovat, jako jak často se dostáváme do těch zpráv a on se tam dostal, jako všechna čest, jo, jako. Ale on tam je pořád, jo, všechny jeho, když upadne s popelníčkem, tak je prostě, on je fakt nejvíc nejvící. Oni nejčekají, otevřeno okno prohlížeče, čekají na Zemana, že co stane, aby měli. Ale mě přišlo fascinující, že on předtím vlastně řekl, že nebudu žádný otázky, on se prostě pomohl novinářům tam, že na co se ho zeptáte, tam pálí trenky, tak co to je, jakou otázku by někdo nejvíc, proč? Tak se pomohl lidem, se sebral, odešel, to skřivil nohu. Není nicméně, Jindřichu taky zejména na tebe otázka, a není nicméně ta česká politická scéna momentálně vlastně natolik jako bizarním, vykloubeným, absurdním, neuvěřitelným stavu, že téměř, jako, ne že z toho nelze dělat humor, ale že to je vlastně satyra sama o sobě téměř. No já si to tak, taková legace nepřijde teda úplně, no, musím říct. A jako některé momenty jsou vtipný samozřejmě díky těm svým nositelům, jako... Jo, nebo díky těm, jako to panoptikum, který se tam srovnalo, je vlastně úplně jako skvostný. Jo, jako to je vlastně typově, jo, tam máš prostě od šílených jako šílených typů až po ty profesory, který vlastně jako se přemýšlíš dělat na ně vtip a nejde to, jo. Ale já myslím, že to
není zas takový rozdíl, teďka se jako prožívá trochu dramaticky, protože prostě tady ten sál, tady to město je jako na té straně společnosti, která se necítí úplně vítězná. Jo. To, co zažívali ale lidi v druhé části země jako spoustu let, takže se v některé věci vidí asi dramatičtěji. Já nemyslím, že to je tak jako, takhle, tenky se tady nikdy nepálily, jo. Jako dostáváme se do stádia, kdy si člověk říká zlatý Václav Klaus, jo. Což já bych teda nikdy neřekl před 10 lety, že vyslovím, ale a mám ten pocit, že jo, ale to je prostě tak. No já jsem třeba zažila i situaci, která teda asi není úplně jako vtipná, ale jako, že jsem byla na kongresu nebo sjezdu, jak tomu říkají hnutí ANO, a řekla jsem větu, kterou bych taky nikdy nevěřila, že za ní můžu jako kdyby vypustit slůz, že jsem s láskou vzpomínala na kongresy ODS, protože by přišly velmi plné jaksi myšlenek a skutečně jako politických debat, takže no, ono... No, i možná z hlediska politické satiry, já když si vzpomenu na... No, to nebudu asi zabíhat, teďka nebudu vzpomínat na to, co se dělal v 90. letech. Komik, humorista, nebo jako i z těch internetových platform, co já jsem strašně rád za toho Tomia Okamuru a za prezidenta Zemana a za Ovčáčka, to, že oni opravdu tvoří ten content, nad kterými jako pak parazitujeme, jo, a děláme si z toho strašně... Jsem byl jako rád, no se, ale jinak je to špatný. Já jsem si třeba řekl, že toho Ovčáčka už ne. Ne, že to prostě jako není důstojný. Ale ono to proč ne? On se sám nabízí docela, jo. Jakože hraješ s ním tu hru? Ne, to je přesně hraješ s ním tu hru, on si myslí, že je viceprezident, jo. Ne, prostě není a... To jako... My jsme mu, ten byl kamarád Tomáš Břínek, který dneska tady měl. Bohužel tady měl být, nemohl přijít, že hlídá dítě, takže to zase ho ctí. On hlídá dítě a zkazoval, že si stáhnul hru na PlayStation, že nemá čas. tak ve skutečnosti je ten fotbal, že? A on vlastně tomu Ovčáčku dnes takový ty trpaslíky, co vyrobil, jako karikatury Zemana Ovčáčka, kde Zeman jako zahradí trpaslíček cigárem, že jo, vedle Ovčáče, který ho se drží, že jo, on to jako měl jako... A Ovčáček se samozřejmě že chce. No protože to je přesně ono, proto to nemá cenu si z něj dělat legaci, protože on je jakoby designovaný trpaslík, jo? On je designovaná komická figura, která vlastně svou jako živíš jeho ego. Přesně, hyperaktivitou, tou pozorností. Hyperaktivitou jako zakajívá spoustu věcí, nebo se aspoň snaží, jo? Tam jsou jiní jako lidi na tom radě, kteří jako nejsou vůbec veselí a vtipní, jo, vůbec nejsou vidět a jde z nich spíš hrůza. A to není tenhle ten jako sandista, který i tou svou image jako vlastně vyvolává, že jako takhle normální, no, to je jedno, jo, ale... Ale i někteří lidé z Hradu mohou být vtipní, takže zmíním příhodu kolegy Ondřeje Kundry, který dostal novinářskou cenu za sérii textů o Martinu Nejedlém. No, a pan Nejedlý mu poslal SMSku, jestli tedy dostane podíl z té finanční odměny, ne, která s tou cenou byla spojena. Tak to můžeme považovat za jistý druh humoru. I pan Forej byl vtipnej taky. Nevím, ano, tak to je velmi specifický druh humoru. Velmi specifický druh humoru. Ještě nějaká další otázka? Ano. Z vás poprosím vyčkat na mikrofon. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, proč se vám tak líbí ten pořad toho Blesku Branky Body? Jo, tak ho vypnete, to je dobrý. Proč se vám to tak líbí? Protože mi to přijde, že to je vulgární, že to hraje jenom jako na nějakou agresivitu a pokud by to mělo otvírat nějaký ženský témata, tak mi se to celkem jako dotýká, přijde mi to celkem takový, jakože by se dalo podat i nějak jinak, než tím, že jako tam bude někdo jako zprostě, jakože rádo by se ventilovat. Já zopakuju, když tak otázku... Ano, otázka směřuje na ten pořad Blesku pro ženy, který se jmenuje Branky, Body, Kokoti. A je tedy ta otázka ještě bylo, že je velmi jako vulgární a tak... Mm-hmm. Ano, to připadám otázka na mě, nebo já nevím, jestli se ještě někomu tady dalšímu... Mně se to pořád taky moc líbí. Mně se to taky moc líbí. Líbí taky. A mně přijde, že je to druh, a proč by nemohl být jako vulgární? To je přesně ten... Ano. No mě, jestli můžu za sebe, tak mě na tom baví to, že to podle mého soudu pravdivě reflektuje emoce, které cítí část této společnosti při těch debatách genderových, řekněme. Teď jsem to zabila, protože jsem řekla slovo gender. Ale
jako jistou míru naštvání a únavy z toho, že pořád posloucháme ku příkladu místo předsedu Českého olympijského výboru, který nám tedy říká, že ženy jsou příliš křehké a slabé na to, aby sportovali a měly by doma tiše stát za svými muži a vařit jim bylinkové čaje, což jsou tedy skutečně názory pocházející z 19. století. A jako jistá část prostě společnosti, nejenom tedy asi žen, ale i mužů, Nikola možná je také unaven, nevím, ale jako, že cítí prostě značnou únavu a naštvání tady z toho a ten pořád to tak jako velmi prostě dobře zrcadlí a reflektuje a navíc mě to teda prostě přijde jednoduše vtipné. Já musím říct, že mě to prostě taky přijde jakoby vtipný, ale myslím si, že je dobrý, že je to takhle vulgární, protože jinak by se na to nikdo nekoukal. Třeba já první ne. Ale je to vůbec fakt, by mi to uniklo, kdyby to bylo o nějakých jako slušných tématech, abych už neměl na to čas. A tady jako najednou, že je to takhle na té hraně, tak si říká, hej, možná něco dobrýho. To... A pak se to kouknu a pak mi ujdu třeba nějaký témata s tou mateřskou, jak s ženama mateřský, že nemůžu po dvou letech se vrátit do práce. Nebo byly děti v mateřských školkách. Mateřské školkách, ano. No a to jsem vůbec netušil, třeba vůbec. No. Pak jsem si říkal, počkej, no tady je něco špatně, tak se musíme vygooglit. Že jo. A ten pořad mě k tomu dovedl, jako, protože byl na hraně. Kdyby nebyl, nevím. No. Tak jako naštvané matky, že jo? Ne, je to jako skvěle vycizelovaný, prostě to míří úplně přesně. Mně ten pořad přijde jako výborný právě v tom, jak jako je tam ta rozhořčenost, ale inteligentní a jak je to jako fakt úplně precizní, jo? Jak sice ta forma, jo, jak říká Nikola, jako volá tady jako tím způsobem, jako já jsem nazlobená, ale... Naslobená. To je, myslím, slovo, které tam nikdy naslobená. Nepadlo. Ten pořad už v tom názvu říká, že to bude drsný, že jo? Samotný název. To si řekla, že budu dneska nepoužívat vulgarizmy. Ale to, co říkáte, že to je jakoby laciné, já tomu na jednu stranu rozumím ve smyslu, že vám vlastně přijde, že jsou to taková ta témata, že to není vlastně sofistikované v tom argumentu, ale to není to genderový panel, že jo? Není to genderová debata. No. Ale jakoby vlastně chcete, aby to bylo trošičku vážnější, aby to mluvilo o vážných genderových tématech. Ono to vlastně volí volbu, nebo volí formu, která je do jisté míry to zjednodušuje některé věci, ale jinak by je neotevíralo, prostě by do toho veřejného prostoru se nedostali. A to je... Sám Nikola by nevěděl, že jsou mateřské školky, že? Já jsem vůbec nevěděl. Ale je to takový to rychlý prásk, zamyslí se a udělej si obrázek sám, není to jako, já ti říkám, že máš dělat tohle, ale řekne, tohle je fakt hustý. Jako kardinální kokot je přece Prasák týdne. A já bych jenom vzpomněla, že zjevně, hned vám dám prostor, že zjevně potom nějaký hlad nebo to nastavení té společnosti tomu vychází vstříc, protože ten první díl měl 500 000 zhlédnutí a ty další už ne tak masivní, protože ten první asi byl taková rána na solár, ale je to jako vlastně velmi sledovaný pořad. Takže zjevně nějaká touha jako poslouchat tyhle ty témata, možná podaný o něco méně suše než třeba... v respektu, je zjevně v té společnosti velká. No. Tak, prosím. No, já se přiznám, že jsem netušil, že Blesk může být vtipnej, ale teď teda na to určitě zacílim. Ale nevím, jestli znáte, určitě ano, pořád, nebo ono to je teda na webu publikovaný, kde se to tedy vulgarismy sice hemží, ale přijde mi to docela inteligentní humor a je to brněnský prigl, tedy s měkkým a krátkým. Znáte a máte na to názor? Je to konkurence, tak to asi nebude vtipný. Žádná konkurence, to je výborný web s krásnými texty, který byl nominovaný předloni na Magnesii literu, ne? A těsně nevyhrál, ale jako... Bohu. Ale třeba KKR The Boys vyhráli, že jo? Dobře, ale ti nekonkurovali s Kafe a cigárka, jo? Jako, no, že dobře, je to skvělý, je to dobrý. Jo, dobrý. A já jsem tak, z Brna teda, ale... Tak výborně. Tak kdo to nezná, já nesu z Brna, ale tak můžu doporučit. Prigl, ale teda s měkkým a krátkým, jo? .cz. To je mimochodem taky hranice humoru Brno pro mě tečka. Ale v tom smyslu, že vlastně už to není vtipný vůbec. Není. Že to bylo před 10 lety. No.
jako vtipy na, na úkor Brna. No jasně, jasně, že už to vůbec není cool, že ve chvíli, kdy musel Kajal Škrabal, musel odejít do Prahy, jako člověk, který debitoval básnickou sbírkou Zapalte Prahu, tak já jsem tu chvíli pocítil jako vítězství a není potřeba dál už v tom nic dělat. Nicméně zrovna Karel Škrabal založil krajanský spolek. Já vím, já jsem o tom s ním, já jsem ho měl ve studiu kvůli tomu, to no. Mně přišlo hezké, že Sudeťáci z Brna v Praze. Ne, to, to Brno, ty hejty, to už drží jenom Kraus, to přesně, nikoho jiného nebrží. Přesně, přesně, naopak, teďka je cool říkat, že Brno je cool. No, neví proč, ale je. A neexistuje nicméně pořád skupina pro urážení Brna na Facebooku, která je velmi... Pro urážení Brna, a to je velmi populární skupina. My jsme vám skočili do řeči, nezlobte se. Mě nedat ruším v diskusi, ale jestli jsem chtěl něco. Říkali jste, že je nedostatek humoristů tady v podstatě, že jo? Ale já si myslím, že je politická, ale jo, že ty miliardy chybí z té Ameriky. Jo, to říkáme my, jo? Humoristi, že no, takže to, možná to byl vtip. Ne, to byl ale, Island, že chybí islandský miliardy, aby jsme měli. To potom jsem pochopil. Ale mně přijde Tonda Blaník jako politická satyra, mi přišel docela slušnej a sledovaný byl docela dost, pokud teda se to trošku hodnotí sledovanost. To je jako jedna věc, to jsme tady nezmínili. A druhá věc, možná nechtěně, mně přijdou vynikající cestopisy Václava Klause staršího teda. No, tak ty už jsou ale... Vy se u toho smějete? Já jsem se to jednou snažil parodovat. Někdy velice. Já jsem se to jednou snažil parodovat a to vlastně nešlo. Jo. To bylo samo o sobě geniální, já jsem psal o tom, jak potkal Klokany, takže byl v Austrálii. A pak jsem si říkal, ty bych tam dal ten text, který o tom napsal on, jo. Tak to vlastně jako není moc k rozeznání, jo? Že jsem vlastně dělal úplně zbytečnou práci. To bylo klasicky jako jeho, doporučuji, nevím, jestli znáte začátky, ale třeba texty už z roku 94 o tom, kdy roste v Británii tráva. Z jeho návštěva Londýna. Parfumšmejl. Jo, že... Čistý oblékaní. Hubený lidi, většinou. Jo, hubený. Já, protože mám strašně rád Latinskou Ameriku, tak návštěva Guatemaly byla taky výkej. Já nejsem taková znalkyně, ale utkvěla mi pasáž z Ameriky. Šek. Jiná, kde pan, tedy bývalý prezident, popisoval, že se procházel po 5. Avenue a nikde tam neviděl známky ekonomické krize. To bylo rok 2009. To bylo globální ekonomika 2009. Téměř v troskách. To bylo 2009-2010. A na 5. Avenue v New Yorku neviděl, žádnou krizi nevidím. Tak to mě teda utkvělo z těch cestopisů. Nevím, nerada bych vás mystifikovala. Navíc jsem chtěl jenom že o ty knížky je takový zájem, že za 100 korun člověk pořídí všechny díly a ještě mu zbyde na nějaký pitíčko nebo takhle. Za to jste udělal, tom, jako to jste si pořídil, jo? Já ne, já to plánuju, ale takovou investici přece jenom člověk musí rozmyslet, jo? Já mám teda rok pevně až 10. všechny, jo? Musí říct. Ale za plnou cenu hádám teda. Já jsem to dostával za ty roky. Já jako za 9 korun, kdyby k tomu byla přilepená 200 koruna, tak to je dobrý kauf, jako no. Já myslím, že ještě k tomu, jako v jakým stavu je, řekněme, ta politická scéna, tak myslím, že o mnohem vypovídá fakt, že, nevím jak vy, ale já velmi často nejsem schopná rozlišit, který tweetový účet Jiřího Ovčáčka je ten falešný a ten pravý. Protože ten blbý, humor... Ten hloupější je skutečný. Ten pravý. Ale jako v levelu nebo v míře té absurdity a jako obtížně uvěřitelných věd, které se tam člověk dočítá, tak to si myslím, že taky jako vypovídající do jisté míry. No. Nějaký náhodný generátor slov, ne? Nebo jako, že to taky existuje, taky to Rimi.cz. To je Richard Krajčo, to nemám ten... ten hraje. No. Já teda jako takový vtip zpětně, nevím, jestli všichni pochopí, ale před 5 lety se konala první a taky poslední anketa Tweet roku, jo? A tam jako vlastně za Tweet roku byl určený falešný kníže. Jo, to byl vlastně jako tweet. To ani nevím, že byl falešný kníže. To byl falešný kníže. No, ten je vynikající falešný kníže. A to pořád existuje. No, pořád to existuje. A já si myslím, že to mimochodem, když se na to člověk podívá, že to píše lidi, kteří musí mít ke knížeti blízko. Já bych měl nějaký jistý typy. A na té anketě, a což je jako vůbec nejvtipnější, měla víc vítězů, já nebudu říkat, co jsem tam vyhrál já, ale pak byla anketa, já jsem vyhrál tu hlavní cenu, ale pak byla kategorie objev roku. A pozor, ten vtip, jo, nevím, jestli všichni oceníte. Ty vyhrál 3 lidi. Dali Robert Zárba, Martin Veselovský a tady dám Andrej Babiš.
Konec je vám vtipný už dneska, že jo? A to bylo v ticho. V úplně ticho. Vlastně. To v květnu 2013 vyhrál poprvé tenhle ten, jakoby, to bylo měsíc před zásahem na úřadu vlády, půl roku před těma předčasnýma volbama, Andrej Babiš tehdy vyhrál anketu Objev, což mě vlastně přijde symbolický, já jsem čekal, že bude větší úspěch, no ale nic jako symbolický. A tak on, a teď už se teda odkláníme od toho tématu, ale tak Andrej Babiš a jeho tým jsou velmi schopní ve využívání sociálních sítí. No a i vtipný, musím říct. Jsou i vtipní? Jo, no, jsou i vtipný, no a schopný. A tak hlavně umí si udělat legraci ze sebe a to je právě to nejhorší, protože to je dobrý a to lidi mají rádi. Teda přijde ti, že Babiš si umí udělat legraci ze sebe? Jasný, prostě řekne sorry jako a pak si dá tričko, ale to jako o něho mohl oblíknout, že jo? Já si nemyslím, že on si oblíkne dobrovolně. Já mě jako irituje na ty komunikace spousta smajlíků, který ho používá. Jako, až takový těch infantilních. Právě, takový, tak už je vysvětlí každou větu, jako dneska jsme byli v parku a tady je strom. Já vím, kámo, teď si to napsal. To je ta věta, já to chápu, jo. A to je plný, jako malohanka to vypadá, jako úplně debilní. Premiér, jo, jako. Od Kateřiny Kristelovic já to čekal, tady ten dluh komunikace, ale ne od Babiše, že jo? Takže to radši nečtu, no. Než by mě sralo, co píše, tak to vypadá. To je... Tam vzadu vidím dotaz. Už máte skoro mikrofon, tak vy, když vydržíte. Jak jste říkali, tak... Doba Václava Klause a jeho pera byla, jako už je pryč a bylo to dost, asi myslím, překonané, bohužel. Myslím si, už se dostal k Jay Lenovi, jako jo, do show, to jako, taky jako jenom Václav. Jo, dobře, já jsem myslel, jako v míře té absurdity možná. Jo. A v té době asi si myslím, nebo řekl bych pro vás asi jako pro satiriky, je ta satira i určitý způsob, jak se vyrovnat s tou realitou, není to tak? Ne? Tak pro nás všechny, ne? Není vlastně ten humor způsob, jakým přežít. Tak já musím říct, že já velice často mluvím o svých hlubokých pocitech, strazích a to, co mě trápí, abych schoval ten vtip, který mám v sobě, jo? Jako... Ale jo, jako jo, trošku jo. Člověk jako ventiluje hodně, no. Přesto. Může, teda. No, tak je to cesta, jak se z toho jako... Seberealizace nějak? Ne, seberealizace. Ne, jak reagovat na tu událost, tak jako buď člověk může být naštvaný, anebo si z toho udělat srandu, pořád je naštvaný, ale nějak to jako odlehčí, ale pořád to tam je, že? A možná to péro tím, že bylo nechtěné, ne? Tak myslím, že vyhrál. No tak velmi chtěné. Bylo jako pěkný péro zase. Velmi chtěné péro. To je vlastně problémový slovo, jak jsem ze Srbska, to neumím říct správně, vždycky už řekl špatný péro. Jo, jako já to ne, spíš... Ne, hlavně to k tomu Klausovi nesedlo, že to bylo o to vtipnější, že jako přesně Václava Klause máme spojeného spíš jakoby s psanou. Psaným humorem, tvorbou, nebo s módním humorem. Nebo no, ale jako celý ten záběr, když to ta Česká televize prostě nevypnula a jela to celý, ještě to pak označená těma šipkama, to vlastně jakoby k němu hlavně nepasovalo. Jo, to bylo, jako což mi vlastně připomíná, pardon, že bychom měli do toho vějíře politické satiry zařadit 168 hodin, což jsou autoři klipu s perem, jestli se nemýlím. A oni, myslím, že přinášejí Nora a její tým velmi jako skvělý situace a humor. A s tím já mám někdy jako ne problém, ale mě to nevadí, jako nic proti vůbec není kritika, ale kladu si otázku, jestli je to vždycky fair. Jo, jako, v jakým smyslu? No, jakoby ve chvíli, jestli ty lidi přesně vědí, že jsou natáčení a vědí, že jakoby to bude použitý. Pokud jo... Teď už snad ano, protože už se to několik myslím, let že, takhle, děje. Přesně, teď už dosy to jako neuvědomí. Třeba tam byl ten, tam byl první, se to řešilo, když oni odvysílali rozcvičku Václava Klause, ale to je neumyslný, že to je znova on, před novoročním projevem roku 2009. To bylo hrozně vtipný, oni to odvysílali v 168 hodinách, jak se opravdu prezident republiky předtím rozcvičuje. Vlastně to nebylo vůbec, jako to nesnižovalo tu hlavu státu. Bylo, to bylo prostě vlastně milý, takový docela ne, lidský. Lidský, lidský úplně normálně. A samozřejmě Hrad, který měl smysl pro humor jako tehdy, asi jako dnes, tak proti tomu hrozně protestoval.
A oni to stáhli a omlouvali se za to, jo, tehdy. A přitom to bylo úplně jako zbytečný a ještě v navíc situaci, kdy opravdu toho prezidenta to nemohlo nijak poškodit. Ne, ale to je odpověď na otázku, proč to ta televize nemá tu satiru, prostě, protože se pak omluví. No v těch 168 hodinách to má, ale by... No, moc omlouvám, jsem skočil. Ale že to, že oni řešili teď nedávno, že jo, myslím, že to byla ještě za Marksový ministerně, že ona jako myslela, že není nahrávaná. Ona myslela, že to je opravdu off record v tom novinářském významu, a to je což jako, teda nebylo. To je, já třeba taky, když mám lidi ve studiu, tak jako dělám ty vážní rozhovory, tak já je ujišťuju, že do chvíle, než se jakoby spustí červená, tak už oni předtím tam třeba 3 minuty sedí a mají normální mikrofony zapnutý, že to nepoužiju, jo. A dost se na tom tam, přestože by tam byly zábavné věci někdy. Tak jenom tady mám tu otázku, nakolik vždycky oni to... Jako, jestli to tam teda nesráží ta novinářská etika s tou tvorbou toho humoru teda? No, já myslím, že ta česká to překračuje, to bych to vůbec to není kritika Nory, jo, ale jenom jsem si tu otázku někdy klad. Tak vždycky ze začátku to někdo odnese a pak už se lidi mají dávat pozor. Ne, já si myslím, že jeden problém, to zní strašně banálně, ale když se na to člověk podívá, přesně to, co jsi říkala, jakože humor má sloužit nějaké katarzi nebo k nějakému prostě schopnosti smířit se s realitou, která není úplně humorná, tak mě jakoby ani ne politická korektnost, já myslím, že to není jakoby problém, ale mně přijde, že fakt jako zásadní problém je, jak se všichni bereme strašně vážně, jak se úplně jako každý začal brát strašně vážně. A za to můžou sociální sítě. A to je, myslím, že zabiják jakoby toho humoru, protože každý pořád jenom čeká, až ho někdo urazí, aby se mohl ozvat, aby mohl jakoby si brousit ten svůj ostrovtip a jak reagovat, jo. A přece a tom, fakt se teda bereme tady, berete já si myslím, že se vlastně bere strašně vážně vlastně. Možná u nás ještě není tak jakoby, no tak jako, tady ty asi úplně ne. My dvě se bereme, zbytek se ne. Sebe úplně strašně vážně, Jiřich taky. Nikolaj Srb, ten se bere vážně. Ale Ne, ale víš co, mně to fakt přijde, že to je takhle jednoduchý, jakože fakt čekáš na někoho systematicky, jenom neustále čekáš, abys mohla někoho buď nějak, ne mohla, ale abys na někým mohla mít navrch tím, že vlastně ho setřeš nebo ho nějakým způsobem se na nějak dostaneš a strašně to prožíváš, jako to, že máš jinou sexualitu, no tak jo, tak prostě, ale ten vtip není o tobě, tedy třeba o nějaké obecné tenzi. Tak to je kanál frustrace, ne? Trochu ten nevím, jako, jakože to není úplně. Na straně druhé ty možná jen trošku mluvíš o něčem třeba, čemu jsou vystavení jako novináři, když teda zůstáváme jako u naší nějaké osobní zkušenosti a je fakt ten, že já po nějaké době a po nějakých zkušenostech na sociálních sítích už jsem podezřívavá i k pochvale, protože mám prostě pocit, že to je jako urážka zabalená do rafinovaných šatiček a když si to jako vemu, že to je pochvala, takže se potom ze mě že to je jako útok na mě jinými, jenom jako jinými prostředky. Takže taková mírná paranoia, z té kritiky, kterou tam člověk jako kdyby zažívá poměrně intenzivně, takže možná jestli to není taky tím způsobení. No, jako kdy byly časy, kdy vtip byl prostě vtip. Jo. A jak říká Tina Fey, funny is funny. Jako a my teďka rozebíráme... A byly takový časy někdy? Nebylo to... Já nevím, já si myslím, že jsou pořád, doufám, že vtip je prostě vtip a že je to jenom nějaká debata, prostě se debatuje ovšem, tak se debatuje i o tomhle. A jak je tam nějaká jako míra... Já teda zase mluvím o té anglosaské scéně, kde já sleduju fakt nějakou míru téměř jako fašizace, že prostě fakt člověk nemůže říct nic, protože nemůžeš nikoho urazit. Jako a, ale přesně jak říká Nikola. Já vím, že Nikola, jenom jsem musela říct. Jo. Říká Nikola, tak prostě tak co, tak někoho urazíš, jako přece to není o tvých jako osobních potřebách všechno. My jsme si právě mysleli, že děláme tedy ještě, dokud Iveta Bartošová byla naživu, tak jsme si s ní docela dělali srandu. A nám to přišlo vtipný, ale jí ne, no. Hodně ne, no. Spoustu trestních oznámení tam byla. No a pak jsme pak pochopili, že to fakt trápí, jo. Tak jsme to jako přestali a pak... Už jste zase... Pak těm trestním oznámením ujel vlak trošku, no. A... Ne, ale bylo to opravdu, ona nám dokonce sama na tu naši Facebooku stranu napsala jako dopis, napsala jako, že opravdu to jako vážně jako trápí. A v ten moment jsme si řekli, ať nám je to vtipný, ale tak když ty je to fakt jako osobně, jako upřímně řekne, že o toho trápí, tak jsme to jako přestali. Ale... A to je možná jako zase jiný level toho vtipu, jako když se bavíš o nějakém úplně konkrétním člověku a teďka vlastně se navážíš jako do něčeho konkrétního, tak je ta hrana ještě asi jakoby rozmazanější. Ale myslím třeba obecná témata. Že no, obecných témata, to je zase to, je o
otevřený. Ale to bylo výborný, jak to cyklí, jak Silvie se na začátku ptala, jestli máme nějaký vtip, jestli je, u kterého se stydíme, ale stejně se zasmějeme. Tak teď to bylo. Vůbec jsem si říkala, ale zasmála jsem se samozřejmě. Vtip s vlakem. To taky, to jsem se tak uvědomila, že opět tak probíhá sociální experiment, že ne všichni v publiku se zasmáli. Ale to nevadí. Tady ale jsou to pořád, no nemáte, ty víc, co jste se zasmáli, máte problém, vy ostatní jste v pohodě. Tak to se nezasmáli, dobré, jo. To je... Já si jenom říkám, jestli jsme mladého muže, který se ptal na Klauze a klip s Perem, vás, jestli jsme nepřerušili, že jsme vám do toho neskočili, jestli jste se zeptal na všechno, nebo jste chtěl ještě něco doříct. No já jsem jenom chtěl slyšet, jestli teda, protože vy jste říkala, že se vyrovnáváme všichni, vlastně se vyrovnáváme všichni kolem nás. Já jsem chtěl jenom slyšet teda, jestli pak narůstá za poslední dobu, asi předpokládám, že když tvoříte svoje věci, takže to přichází tak více méně spontánně, asi to nebude tak doloženě, že stojíte nad tím, že od 8 do 4 odpoledne máte, prostě teďka mi napadají ty vtipy. To ne, jako, to nejde. Co si máte, ne? Jestli máte tu potřebu větší a zároveň teda možná mezi pozornit, jestli prostě cítíte to, že je to horší, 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 napadá nás víc tipů, víc tipů, víc tipů, jestli je to takhle, jenom to jsem to. No nenapadá. Ale to nebude. Ale musím to dělat každý týden. Když ti dochází prostě humor. Já musím říct, že mě opravdu, možná to bude znít blbě, ale mě opravdu na záchodě nejvíc témat mi přijde, jo. Já vždycky sedím, jo, tak najednou se otevře asi nějaká čakra, jo. A já prostě u toho celého procesu, jako najednou se mi otvírají nějaké prostě astrální cesty a já najednou vidím ten vtip, nebo to nebo já tak o tomhle bych mohl mluvit. Ale není to, jako je to fakt spontánní, no. Nemůžu to, jako bych si sednul a řekl, a teď se něco vymyslí, tak to vůbec, to nejde. Ale je to pravda, ale fakt je to pravda. Nechci říct, že Nikola většinou na výstupech mluví o hovně, ale... Ano, ale je to pravda, jo. Já jsem neřekl, co tam se to sedí, a posledně možná mám židli na záchodě. Jsme tady za půlou část, takže nepovedeme. Ale tam prostě najednou, nevím proč, tak občas si když jdu na záchod, si říká, a možná se něco vymyslí, že jo. Ale je to spontánní. Ano. Dobrý večer všem hostům. Já bych měl takový dva rychlý dotazy. Jeden, když už to tady vlastně narazili, taky na toho Babiše, nepřekvapivě. Jak jste reagovali na to, když v přímém přenosu řekl, že bere homeopatika na křivdu? Já popravdě doteď nevím, jak si to přebrat. Jako podle mě to myslel vážně a to mi přijde fakt smutný. A pak ještě jenom, jestli třeba mají jednotliví hosté nějaký třeba svůj jako fakt oblíbený styl humoru, jako třeba Monty Python, Červený trpaslík nebo takhle, jestli třeba něco takového mají. Díky. No, já myslím, že tohle je to, co on tam použil, je taková jako zbraň, která je celkem používaná, že prostě plácnete blbost, která přehruší všechny ostatní blbosti, ale možná důležitý, který říkáte kolem toho. Jo. Vlastně, co si pamatujete, ještě víc z toho výstupu, který on tehdy říkal, a myslím, že to bylo dost nějaký důležitý téma, jo, tak... Něco o jeho trestním stíhání? Teda, no asi pravděpodobně, on jako vůbec jeho styl mluvy je takovej, že... Masa slov, který přesně, na tebe prostě valí. Řítí obrovská masa, vy stačíte jen těžko uhejbat. Jsou tři lidi s takovýmhle PV, nebo čtyři, který se dají dobře parodovat, to je Schwarzenberg, Zeman, Klaus a vlastně Babiš. Jo, to se za Orálek ještě má takovou tendenci. Ne, to je strašně pomalý, jo, to je nejpomalejší. Ale je to taky masa slov, která nemá konce. Jako? Jako vy si myslíte, jasně, ale tak to je jedna, jako myslím, že to je prostě bubraný, stejně tak jako to, sorry, jako když si pak dal na trčko, že jo, to bylo prostě vymyšlený, předem vymyšlený jakoby vtip, který byl jenom obranou, protože se řešil druhý den, že on řekl sorry, jako, a to chouze neřešil ten složitý problém těch dluhopisů, který není mimochodem dodnes vyřešený, jo, tak to si myslím o tomhletom soundbite, to jsou prostě soundbite, to je, jako technika politického, nejenom politického PR, která je stará a on, protože to PR má komplet převzatý z venčí, tak to prostě používá. Mimochodem, ve chvíli, kdy on použil slovo tam, kde jsem vyrůstal, tak jsem věděl, že mu jenom někdo blbě přeložil manuál volební kampaně amerického prezidenta. Jo. Jakýhokoliv teda mimochodem. Jo. Nebo amerického politika. To je prostě... No, pardon, ty antibiotika, homeopatika, to je jako výborný, protože to vlastně zacílí na obě ty skupiny, jako to je tak obrovská skupina, co teďka homeopatika jí a věří jim, jako to je fakt strašný biznis. A na druhou stranu je to humorný,
i pro ty, co tomu nevěří, jo? Jako, že to vlastně šlo úplně na všechny, tak plošně. No já taky jako souhlasím s Jindřichem, ale mně to přišlo jako vtip. Já si představit to Andreje, jak tam někde sedí a někdo přijde a řekne Andrejku, vzal jsi sprášek na křivdičku, no jo, já teď to jako sežere něco úplně. Ale jo, jedna je to molekula rozpuštěná ve vodě. Prostředek, jak zamaskovat důležitější věci. Mm-hmm. A druhá otázka byla oblíbený typ humoru nebo humoristických skupin. A Monty Python, to se tady shodneme všichni. No, tak to. Já mám takový ten americký late night styl od Davida Lettermana vlastně dál přes Johna Stewarta a tuhle partu až... John Oliver, který tady bohužel znají všichni jako hlavně. A pak mám rád Saturday Night Live, a na který je velmi výhodný, že vlastně většinu těch klíčových klipů nebo těch cold open, který oni dělají, tak hnedka je to vlastně za dva dny nebo druhý den to na YouTube a je to skvělý, jo, to bývá byč. Jako, ale tam je vidět, jako, proč to musí dělat velká produkce, protože už jenom to maskování je za miliardu. Jo. Mám ráda seriál Extras, jak je tam to trapno, který by se tak dal krát a je z toho člověku tak špatně, až se směje, tak to úplně miluje. To jsem mám podobný u Borata, když jsem ho asi tak před těma, když byl poprvé uvedený, tak jsem ho nebyla schopná jako vůbec zpracovat. U mě to není téma, u mě to byl určitou dobu jako typ humoru. Jako takový to trapno, když se pak člověk stydí, úplně mu leze ta kůže a fakt se není schopná to dívat, nebo Cancel od Gervaiho, jakože to je. Ale teďka... On je Žerve, je takový mistr toho trapna, že jo? No, nebo tady tohle typu humoru. Ono je to, no jasně, ono je to je trapný a zároveň je to vlastně krutý strašně. On je fakt jako, on má v sobě takové jako takovou nitku, jako fakt je zlej někdy. On jako, komik musí být asi trošku někdy jako zlej. A takže to je takový jako jeden pol. A druhý, já mám strašně jako, že jo, John Stewart, nesmírně inteligentní, prostě v něčem geniální komentátor, satiry, který teda odešel, což si myslím, že jako obrovský jako propad toho late night show, prostě, co je tam teďka Trevor Noah, tak to není úplně jako na té samé úrovni. Ale pro mě třeba Dave Chappelle, 90. léta, jako geniální. A on má teď poslední dva. On se vrátil na Netflix dobrý, a jako je to dobrý, ale jako Rick James a jeho vtipy prostě s Charlie Murphym, to je jako fakt úplně úžasný, stejně jako Chris Rock, to jsou si jako geniální věci. No. To Chappelle je jeden z mojich oblíbených komiků, ale já tak jako z toho českého opravdu jako opakovaně koukám na tu českou sodu a říkám si, jak to tam mohl někdo vysílat, jo, fakt. Jako, kolik kdo musel zaplatit, jako, co se tam dělo, jako, kolik se to vypilo, než se toho vysílalo, protože... Ta odpověď fakt zní jako 90. léta v této zemi. Je mi to fascinující. Nikolo, my jsme se oblíkali jako ty dneska, chápeš? No jasně. A pak samozřejmě koukám jako ten poslední jako takový komik, který ho hodně, jeho humor se mi líbí, Jim Jefferies, jo, a hlavně ta část toho, jak se pobouřil celou tu Ameriku, že on je z Austrálie, žije v Americe a dělá tam stand-up a udělal o tom vlastně o těm zbraních, jako proč jsou zbraně prostě blbost, jo, a samozřejmě dostával nehorázný prostě zprávy a likvidační maily a podobně, že jim jako nějaký cizinec tady přišel a utočil na ten jejich Second Amendment, a který oni mu popsali, že nejde změnit, a on jim říkal, že jde, že se to jmenuje Amendment, takže to jde změnit. Jakože tam dřív měli věci, které teď nemá, jako třeba otrokářství taky bylo, ale jo, a takhle hrozně jako, ale paradoxní je, že to je, on jako není Američan, že jo, a ten moment, ty lidi se hrozně, tak mi to přišlo jako, dobře kontrolizně, dobře chytrý jako řečení, no. To mě baví. Ještě vlastně jedna otázka, já nevím, možná se shodneme, určitě vím o Jindřišce, a já mám vlastně jedno z mých úplně nejvíc oblíbených stand-up komiku je prostě Louis C.K. A já jsem viděla všechny ty jeho specials, ty speciální pořady, které myslím, no, HBO natáčela, a vlastně pořád se k němu vracím. Změnilo se něco pro vás po tom, co teda on byl odsunut po tom skandálu? Odsunut do Brna. Odsunut, nevíme kam, kde je mu konec. A teď se teda mluví o nějakým možným comebacku. Tak mám jistotu, že se mi to nestane, že jo? No, to se změnilo. Tak on vždycky byl takový uchyláček, že jo? Jako to... Hele, a koho to překvapilo? No. Jako mě jako moc ne, ale nechceš tam být, nechceš to zažít, jako... No. Jako nechceš, ale... Super, no. Jako mě to nepřijde super, samozřejmě, jako nepřijde mi to super, ale zase ty holky mohly odejít, ne, jako... ale ne, jako ne, fakt jako... Mohl
mohli odejít a už by nevystupovali. Ale to je nesmysl, já si myslím, že to není, já myslím, že to je trošku zbabělý, že měli prostě říct, hele, je to prostě... Ne. Jako on byl hvězda, kterou hvězda. Vždycky ta produkce vezme, když to ty holky prostě byly dobře, úplně o několik levelů níž. Ale nečujte na fotbal. A děti? Jo, můžete jít na fotbal. Tohle je na deal. Já se teda omlouvám všem. Já se omlouvám všem, že jsem to téma otevřela, protože na další hodinu. Já říkám, ne, ty říkáš, jo. No, ale já mám, Adelo, na tebe specifický dotaz, takže jsi ho úplně teda... Ale zanevřela si na něj? Ne, vůbec, já jsem se na něj nikdy nedívala, na tož teď. Ne, já jsem neměla čas a teď už ho, na ní, to je všechno stažený. Ale on to nejsou všechno jenom jako uchylný vtipy, ale ne, že jo? Jako Louis, jasně. Jsem viděla pár jasně. A já nemám moc čas a já se nechci dívat na ostatní stand-up komiky, abych náhodou pak se mi nestalo, že najdu... Nevědomky z cizí vtip? Nevědomky, no, podle mě většina lidí mě kopíruje nevědomky, ale to vtip. Oni to ví, tak jsem to myslela, ale no, no radši ne. Je to přijde strašná, jako osobně já rozumím tomu problému, jako hlubokýmu problému, já si myslím, že ten problém má ale jako fakt několik rovin a že není úplně každý případ jako ten samý případ, ale to fakt nemůžeme rozebírat. Mě to strašně vlastně jakoby vadilo ve smyslu... Odcházejí lidi, no, tak cynicky, že mi bylo líto, že nebudu teďka mít Louis C.K. nějakou dobu, jo, evidentně úplně jako jasně. Ale je to samozřejmě jakoby obrovský problém, no, jako jak se, to jsou ty debaty kolem Woodyho Allena, že jo, léta, prostě co dělat teďka, když se teda možná ukáže nebo ukázalo, že měl nějaký jako neúplně dobrou minulost ve vztahu ke svým dětem, tak co teďka s tou jeho minulou tvorbou, že jo, všechny zavrhneme, všechny Annie Hallové, protože to prostě udělal tenhle ten člověk, jako to je fakt, což je otázka, jako, otázka. Jak se postavit ty tvorby, no ale pozor, ono se třeba HBO k tomu postavilo a hnedka se stálo, no, to přijde jako zákazníkovi, který chci jen se na to koukat, jeho minulou tvorbu, která má absolutně nic společného, co pak proved, tak můžeme jako HBO to stáhnout jen tak, protože jim se to nelíbí. Jako, no může, protože může. Oni mohou udělat to rozhodnutí, může, no. Může, no. Ne, já jsem k tomu Louis C.K. udělal jenom velice jako špatný vtip na Facebooku, spousta lidí se smálo, spousta ne, ale radši ho nebudu tady říkat, ale jako... Ale jo. Ale jo. No já jsem napsal, že mi jeho humor začíná tak moc chybět, že se klidně překousnu koukat na nějak masturbuje, jo, a... Jako chybí mi ten humor, ale myslím si, že by se, jako, že by měl chvilku benebejt v tom, no, že se musím trošku probrat asi. A on se vrátí. A to já třeba si nemyslím, že by měl nebejt, jo. Mně se líbí to, že se omluvil, že se uznal tu nadvládu, tam šlo o tu moc, kterou měl nad těma ostatními. A to tam byl problém, ale že se omluvil a pro mě to jako stačí, ale nebudu říkat, že to no, tak jako jsou nebylo noviny, v pohodě. To, já říkám, že to je v pohodě, ale není to Harvey Weinstein, že jo, je to odstínovaný, je to prostě něco. No, je to trošku jako ne, ta to, že je dobrý, neznamená. No, já neříkám, že to, že je dobrý, že musíme ho omluvit. No, abych jsme tu, já to možná uzavřu, no. Ale řeknu, že on všech se těch kolech aspoň zeptal, jestli může, jo. Ale debata o humoru, to je umluvit. Je to hrozný. Já se zeptám, jestli ještě nějaká otázka, vidím tady jednu a pak už bych to směřovala. Tak poslední dvě otázky a pak už bych to směřovala k závěru. Máme mikrofon. Tak dobrý večer, tak já mám teda otázku na Jindřišku Bláhovou, nebo na všechny. Co se týče teda té hyperkorektnosti na těch amerických univerzitách. Mě by teda zajímalo, jestli problém je prostě v tom, že se všichni bereme moc vážně, že prostě jakoby lidi toho až moc uráží, anebo jestli je problém v tom, že prostě tam jsou vlastně zákazníci na těch univerzitách a proto můžou vlastně, díky tomu, že mají nějaký peníze, které té univerzitě chtějí dát, můžou vlastně, mají větší jakoby moc, pokud jde o to, co bude na té univerzitě, že vlastně to samé se děje i v Hollywoodu, kde ve filmech prostě musí být vždycky být žena nebo vždycky nějaká minorita, prostě protože oni si myslí, že přijde potom víc lidí do kina a tím budou mít víc peněz, tak co je vlastně větší problém, na co se máme soustředit, když ten problém kritizujeme nebo řešíme. To je ale strašně složitá otázka. Jako to je prostě otázka vzdělávacího systému ve Spojených státech, otázka jako generační. Asi se soustředíte na to, co vám z toho přijde jako nejdůležitější, jako jestli vám z toho vůbec přijde něco nejdůležitější, ale je fakt jako pravda, že nastal nějaký prostě posun. Nevím, jestli to
souvisí to s nějakou jako obrovskou mírou konzervativismu, jakoby z mý vlastní zkušenosti vlastně ta nová generace, a jako je strašně ošemetný mluvit o generaci, ale je vlastně do velké míry hodně konzervativní, mnohem konzervativnější než jejich rodiče. A jsou vlastně strašně, a ty Američané, ty americké děcka jsou ještě vlastně vypěstovaný v té ekonomice soutěže. Oni jsou vlastně nesmírně soutěživí a nesmírně, protože jakoby nemají jinou šanci, že jo. A berou se nesmírně vážně a jakákoliv vlastně jakoby ztrácejí nějakou, jak jim neustále každý říká, že jsou strašně důležitý, strašně podstatní, cokoliv si myslí, je strašně důležitý a nemají třeba nějakou jako zpětnou vazbu ve smyslu, že třeba říkají nějaký občas jako nesmysly, že to se jim nesmí jakoby říkat, jo? Že je to vlastně takováhle jako hodně složitá kultura. Pak jakoby vlastně dopadá jedno s druhým, že ty univerzity chtějí mít ty zákazníky, snaží se jim vyhovět, nemůžete vyhovět samozřejmě zároveň všem, rozšiřuje se míra volby identit, dneska můžete být vlastně téměř všechno, co chcete, jo, jako když si vyberete tu identitu, tak prostě budete a oni musí vlastně LGBTQ prodlužovat dál na ty další prostě identity a oni to musí všechno vlastně řešit. A je to fakt jako složitý, vím, že se prostě děkani a rektoři pořádají se kongresy na to, mají jako mají komise na diverzitu a neustále vlastně, jo, jsou přece vtipy na to, že kde to bylo, v South Parku, nebo kde, když je někde... Jo, to je South Park. Nevím, když je někde jako twofer nebo threefer, jako že musíte mít, že jste gay, ještě černoch a ještě něco, tak to jsou žít, jako... A žít, jako že to jsou ty dobrý jako kategorie, co máte. Jo, jako já vám nedokážu asi úplně odpovědět, myslím si, že to je jakoby problém, myslím, že je to trošičku jako hodně alarmující, nevím, co ta generace bude jakoby dělat. A... No nic, no, já nevím. A musím se s tím nějak jako srovnat, protože ta realita, nevím, jestli to jako se, jak to poznamená prostě společnost jako šířej, až ty lidi vlastně dorostou a stanou se součástí společnosti. A já to jako problém vlastně vnímám, ale... Jasně, to je vlastně zajímavé, že jako kdyby specifické nastavení vzdělávacího systému v jedné zemi může vlastně ovlivnit téměř celoplanetárně nějakou společenskou debatu nebo jako kulturu, že jo? Takže vlastně, když jdeme úplně k těm kořenům. Ještě nějaká je poslední otázka a už bych tak. My se zase vás poprosím, ať to teda dodržíme, ten mikrofon, ať je to slyšet. Jo. Já se jenom chci zeptat, Silvie, vy jste zmiňovala na Facebooku, že Jindřiška má nějaký šťavnatý vtip o Václavu Havlovi, tak... Ne, Nikola. Nikola, tak Nikola, pardon. Jo, to díky za připomenutí. Ta debata, jak jste si určitě všimli, taková hodně jako uvolněná, záměrně, protože začíná to léto, tak ty si, Nikolo, teda varoval, že máš velmi nekorektní vtip tady o Václavu Havlu, který na nás... Já jsem se rozhodl, že dneska neřeknu a můžu vám říct něco jiného jako skorku. A proč nám ho nechceš říct? Já nechci, necítím se moc dobře, tady jsem v jeho knihovně, je to nefér, člověk mě pozval k sobě domů a já ho tady nebudu úplně urážet. Ale mám zase... Já nic se humuju, že? No ano, ale co se zrovna k Václavu Havlovi týče, tak já mám jednoho dobrýho kamaráda Karla, příjmení neřeknu, a on, jeho otec byl ve vězení a seděl s Havlem. No, a takhle tady sedla půlka země, jo? No dobře, tím, ale se on jako seděl, no pozor, a on prostě přišel a zvlátil z ničeho nic Václava Havla v tom vězení, no. Tak ho tam předvolali, prodloužili mu ten pobyt, on měl snad jako odejít, že jo, oni ho vrátili a ty ho tam vyptávali se a jim to se ve vězení vřeší, proč jste jako spáchali zase nějaký trestný čin. A on s ním vůbec nechtěl mluvit, on mlčel celou dobu a až po nějakých 3 hodinách se jenom tak podíval, zvednul hlavu a řekl, protože mě sral. Takže ten člověk byl schopný tak jako být Havla tam kvůli toho, že mu jako sral. To jako zrovna, ale ten vtip neřeknu, napíšu ho na Facebook, to uděláme tak. Aha, takže to jde o self-promo, to je vlastně self-promo, že ty si to škudlíš. Napíšu ho na ten tvůj status. Dobře, tak. Znáte Silvi, tak se ho přečte. Tak se tam přijďte potom podívat. Jsi řekl ty lidi z diskuze, tak no, napíšeš jenom na Facebook, ale do očí. Napište mi do komentářů, co si o to myslíte. Bojí se. Tak. Tak jo, tak já vám hrozně moc děkuji, že jste ještě jeden dotaz. Čekáme na hotel v Respektu. To jsem se bál, no. To... No vidíš, já... tak černý děkuju. Humor. Děkuju. To není černý humor. To nebyl záměr, že jsem na to zapomněla. Co se, ne, co se může stát, a to je historika, která je 20, vám řeknu přesně, 23 let stará. A jako... Vlastně to jsme tam ještě nebyli z Mířkou. Já jsem tam byl. A v roce 95, kdy Honza Macháček, který tehdy byl v Respektu, udělal rozhovor s... chlapíkem, já už se nepamatuju, co přesně ten chlapík měl za funkci a proč jsme s ním dělali rozhovor, ale vím, že se jmenoval Kohn. A to je dost důležitý.
A na fotka v tom Respektu byla, že prostě tam seděl ten Kohn a proti němu seděl Honza Macháček, což se v Respektu moc nedělalo, teď víc, jakože se tam nedávaly ty fotky autorů, tohle byl jeden z prvních a na dlouhou dobu taky posledních pokusů, protože grafický oddělení Respektu při pozdní sobotní, respektive nedělní uzávěrce nemělo na práci nic lepšího, než na tom Macháčkovi předělat nos podle vzoru jména Kohn. Jo. Takže v pondělí ráno v Respektu vyšla karikatura arijského boje, fakticky, dodělaná ovšem graficky tehdejšíma prostředkama roku 1995. A teď jako, co ten Já se obávám, že to úplně nerozumím. Takže mu někdo dokreslil výrazný nos. Honzovi Macháčkovi někdo dokreslil výrazný nos. Já vím kdo, neřeknu to tady. A tak to, tam bylo pár lidí v tom. Nenapíšu to na Facebook a nikdy to... Já jsem u toho nebyl, chci říct, aby tady nedošlo k nějakému omylu. Takže historka z druhé ruky. Ne, já jsem byl u toho, když to druhý den vyšlo. Aha. Já jsem jenom nebyl, když to v tom studiu vzniklo, a vím, jak vypadá Honza Macháček, takže tam jakoby... Tím chci říct, že... A teď jako v Respektu, který je jakoby velmi... už tehdy byl korektní, nebo tehdy byl korektní jeden z mála, myslím, že dneska už to je spíš pověra, a který byl jako vždycky velmi proizraelský, Ivan Lamper byl vždycky jako v tomhle velmi jasný. Tam seděl Tomáš Pěkný, že jo, na té poradě. A teď jako co s tím máte, jako s tímhletím vtipem, který někomu přišel v redakci Respektu 12 hodin nebo 16 hodin předtím vtipnej, co s tím jako máte dělat? A co se s tím teda dělalo? Tam není pointa. Ne, ta pointa byly nějaký obrovský pokuty samozřejmě, jo, který jako to nebylo úplně vtipný, jo. Ale zajímavý je, že to v té redakci Respektu vůbec jako vzniklo, jo, že se to vlastně prosadilo až... Ten vtip je samozřejmě úplně debilní, jo? To jako z dnešního pohledu neuvěřitelně trapný. Nicméně, co se týče nezamýšlených vtipů týdeníku Respekt, je jeden z nejslavnějších. Mm-hmm. Ty mám chuť to dohledat v archívu. Já ti ho najdu, je to jaro 1995, ale dobře se na to podívej. Jo? To je něco, co mělo zůstat navždy skryto v archivech týdeníku Respekt. A když se tady mluvilo o hraně humoru, tak mi to přišlo jako... Teď je to vytaženo na světlo, všichni se na to podíváme. Já mám rezidovou paměť, no. To znamená stížnost nějak. Tak. Ne za mě, já. Tak skvělý. Tak díky ještě jednou, díky vám, že jste přišli a přeju všem krásné léto, protože ty máme přestávku, tak se na vás těším na podzim. Díky, na shledanou.